Sestava hostí prakticky identická s tou středeční. Jediný rozdíl, a to velmi podstatný, je, že vypadl Jaroslav Bednář, takže dnes v brance Martin Michajlov, jeho náhradníkem Roman Málek, v obraně Tomáš Duda, Adam Sedlák, Daniel Krejčí, Jan Novák, Radek Jeřábek, Jiří Říha a Václav Weber. V útoku Petr Kavka, Petr Vampola, Filip Kuťák, Martin Ondráček, Michal Poletín, Daniel Kružík, Tomáš Pšenička, Filip Vlček, Tomáš Šmerha, Robin Všetečka, David Steiner a Jiří Doležal. To je sestava trenéra Miloše Říhy mladšího a jeho asistenta Pavla Kolaříka, někdejšího skvělého obránce pražské Slávie. Kladenští rytíři už nastoupili na led, Slávie přichází právě nyní. V záběru můžete vidět také čtveřici rozhodčích, těmi hlavními jsou dnes Štěpán Souček a také Michal Kostourek. Na čarách pánové Milan Štofa a Ondřej Kokrment. Ještě než se oba dva týmy pozdraví, na kladenském Čestadionu budeme držet minutu ticha za nedávno zesnulého časoměřiče pana Jana Nováka, který desítky let na kladenském Čestadionu hlásil góly, více než tisícovky zápasů a bohužel před čtvrtfinálovou sérií odešel. Pan Jan Novák byl na časomíře naposledy přítomen v utkání proti Sokolovu, které rytíři odehráli 3. března. Bohužel v 73 letech podlehl krátké nemoci českého památce a doufejme, že alespoň pro něj, který dnes rytíři vstoupí do té čtvrtfinálové série vítězně a naladí se na tu vlnu, na které se v podstatě svezli v závěru základní části. Kladno přichází do play-off se skvělou formou. Uvidíme, jestli ta zhruba 10-denní pauza, kterou rytíři měli, nezbrzdila. Nicméně Kladno v závěru v základní části vyhrálo 7 zápasů v řadě. Zatímco Slávie se musela prokousávat s tím osmifinále, jak už bylo zmíněno, které zvládla až v posledním 5. zápase. Že po třetím, kdy Třebíč vedla 2-1 na zápasy, už Slávisté měli nůž na krku, tak nakonec dokázali zvrátit sérii ve svůj prospěch. No a bude to zajímavá série, série příběhů. Tady sledujeme Jaromíra Jágra, na druhé straně Petr Vampola, nebo třeba Daniel Kružík, někdejší hráč Kladna. Jaroslav Bednář, to je také zajímavý příběh. Jak už jsem tedy zmínil, dnes zatím sestavy chybí, ale pokud se zapojí do série, určitě bude o co stát. Kladno vydupuje do playoff s Andrejem Košerišťanem, který tedy dnes nastupuje v prvním zápase. Zatím není jasné, jestli Kladno vsadí na jedničku. Přičemž Košerišťanova účast v brance dnes by naznačovala, že jí bude právě on, nebo jestli třeba trenér Čermák bude brankáře střídat. Na straně Slávie tam není o čem. Martin Michajlov, který odchytal většinu základní části a v playoff dosud svého mladého kolegu Romana Málka mladšího do branky ještě nepustil. Na úvodním vazování střížili hokejky Petr Vampola a Tomáš Plekanec. Kladno bylo úspěšnější a Zach Fry s kotoučem za vlastní brankou. Fry si vybral Ondřeje Machalu, ale tomu hned ve středním pásmu zastoupil cestu obránce Adam Sedlák. Borec zapůjčený z druholigového Znojma, které to letos moc neodehrálo, protože druhá liga byla zhruba po 5 odehraných zápasech přerušena. Sedlák se tedy podobně jako třeba Tomáš Svoboda odebral na krátko do Litoměřic. No a po novém roce si ho stáhla Slávie Praha a udělala dobře. Adam Sedlák, to je důrazný bek a hlavně zkušený. Rozhodně to zpevnění obrany po jeho příchodu bylo poznat. Teď se ale věnuje útočné snaze rytířů a v ní sledujeme Marka Račuka. Račukova střela a Martin Michajlov zasahuje betonem. Račukovi tam ještě najížděl Tomáš Guman, ale nakonec Marek Račuk zvolil zakončení, což je vcelku neobvyklé, protože to je hráč, který by nahrával i před prázdnou brankou. Teď Rostislav Maroš vyzkoušel pozornost Martina Michajlova a hned je z toho strkanice před brankou. Takže je vidět, že v playoff ani jeden z týmů pochopitelně nebude tolerovat jakékoliv dorážky na vlastního brankáře.
formace hračů Human Maroš v závěru základní části šlapala na jedničku. Tyhle tři borci spolu odehráli několik zápasů nepřetržitě. Ta formace se vlastně rozpadla jenom v posledním zápase základní části, kdy chyběl Rostislav Maroš, protože dostal volno, a Rytíři přesto smetli vrchlabí. Utkání, kde dostali příležitost i mladíčci. Tohle byla střela Tomáše Pšeničky, za kterou se ale Košerešťan jenom ohlédl. Snagerud přistrčil Zacharčukovi, hlava rozjetému Antonínu Melkovi, a Melkovo nahození skončilo v rohu, teď se u modré čáry sebral Snagerud, a tohle byl pokus o teč. Tomáš Pitulek, který se vrací do sestavy po zranění, zkoušel vložit hokejku do toho nahození z hole Lukas Snageruda. Což je dobrá zpráva pro trenéry Čermáka, Burgera a Kregla. Tomáš Pitule je zpátky a to samozřejmě bude ohromně poznat. Spolupráci s Antonínem Melkou už si vyzkoušel. Teď už ale na led naskakuje čtvrtá kladenská formace, v jejím centru Matyáš Filip. Na křídlech má Jakuba Hajného a Vítězslava Bílka, 13. útočníkem dnes Adam Kubík. Mimo sestavu zůstávají například Patrik Machač nebo Šimon Jelínek. Teď Vítězslav Bílek podklouzl v rohu kluziště, ale Matyáš Filip dokázal vybojovat puk. Hajný, ale nakonec kotouč pro Slávy, tohle je Robin Všetečka. Ten se dostal do sestavy právě při absenci Jaroslava Bednáře. Bednář byl ale velice důležitým faktorem v tom osmifinále pro Slávy. Jeden gol, tři asistence, ve 44 letech je stále hodně vidět. Teď Matyáš Filip vyzkoušel pozornost Michailova, ale opět jistý zákrok brankáře Slávě. Jakub Hajný se přijel podívat, jestli z něj kotouč nevypadne. No, nevypadl. Takže Hajný za svou odvahu dostal ještě takovou drobnou masáž od důrazného beka Adama Sedláka. Tomáš Plekanec, nejlepší center základní části šance ligy. Rozhodně, co do počtu vyhraných vazování, těch měl suverénně nejvíc. Zahrávali přes 800. No a vyhrávali přes 62, možná 63%. V tomhle ohledu má ale Kladno opravdu hodně nabitý kádr. Velice úspěšný je v této herní činnosti také Tomáš Pitule nebo Rostislav Maroš. Sevolo Sorokin v souboji s Petrem Kavkou. Petr Kavka tento nakladně zná, působil tady ve dvou sezonách, 2010-2011 a 2011-2012. Plekanec. Plekanec to zkusil sám a to vypadalo na Michailovo rameno, které vytečovalo kotouč do ochranné sítě, takže vazovat se bude v obrané třetině pražské Slávě. A tady sledujeme 38-letého Matadora, borce, který má na kontě přes 1000 startů v NHL, v rezu Montrealu Canadiens. Respektive on jich nějakých 15-17 přidal v rezu Toronto Maple Leafs, ale to byla opravdu krátká historka, kterou si nikdo za pár let nebude pamatovat. Tomáš Plekanec ještě zůstane tím hráčem, který zářil 15 sezon v dresu Montrealu Canadiens. Marek Račuk se po vazování probil ke kotouči, ale nakonec se k němu dostali Slávisté. Jenomže Kružík o puk přišel. Tady bude nejrychlej Guman. Zacharčuková dělovka. No a tečovaná Ruslí, možná Radka Jeřábka, možná Marka Račuka. Každopádně mimo tři tyče a na druhou stranu se žene Slávě. Že Jiří Díha hned za modrou čarou přišel o kotouč, takže se teď vrací zpátky na vlastní polovinu, potažmo na hráčskou lavici. Jiří Díha to je také hráč, kterého kladenští diváci dobře znají. On s Kladnem byl jedním z těch klíčových hráčů v postupové sezóně před dvěma roky, v sezóně 18-19. Tehdy nastřílel z pozice obránce 16 branek v základní části a výraznou měrou se spolu s Bradenem Nešem podílel na bodovém příspěvku, který tehdy obránci měli opravdu dobrý. Letos se o ten ofenzivní bodový přísun starají američtí beci Zach Fry a od ledna také Luke Snagerud, který se zejména v posledních zápasech základní části rozehrál do obrovské formy, která vygradovala v posledním zápase proti Vrchlabí, kdy vstřel jednu branku a na tři nahrál. Velka zkoušel hledat před brankou Nikolase Hlavu, nejlepšího střelce Kladna po základní části. 16 branek a k ním 20 asistencí. Nikolas Hlava je jediný hráč Kladna, který odehrál v základní části všech 34 zápasů. Je tedy kladenským Ironmanem. Nastupuje pravidelně v přesilovkách a dnes tedy ve třetí formaci. Z
nicméně procestoval se stavou snad už všechny možné myslitelné varianty složení útočných řad. Delší dobu působil také ve čtvrté formaci, teď tedy ve třetí. Sledujete Zeka Fraje, který utržil u mantinelu nepříjemnou ránu. Americký zadák okamžitě zpátky na noha. Oklepe se na střídačce a za chvíli bude zpátky ve hře. Zek Fraje byl v základní části šance ligy vůbec nejlepším hráčem v tabulce pravdy. Plus 28, co do účasti při vstřelených a obdržených brankách na ledové ploše. Takže skvělá statistika pro tohle amerického beka. Druhým nejlepším rytířem byl Ondřej Mikliš s plus 21 body. No a plus 21 bodů, těmi se může chlubit také útočník Filip Vlček na straně Slávie. Po dalším zákroku Martina Michailova se bude vazovat po jeho pravé ruce. Zakladno je tam čtvrtá formace s Matyášem Filipem na centru. Ten skříží hokejku s Davidem Steinerem. Vazování se ale bude opakovat. Steiner si počínal příliš aktivně. Na podruhé už to bylo vše v pořádku a Steiner byl úspěšnější na vazování. Sorokin udržel útočné pásmo. Tohle je puk pro Hajného, Jakub Hajný a jeho střela, která míjí sadistickou kles, nebo ji možná Michailov vyrazil. Teď si musí dát pozor Martin Kehar. Ale vzadu celou situaci jistí Vsevolod Sorokin. Kubík. Takže Kladno od začátku hraje s 13 útočníky. Adam Kubík se dostává do hry. V základní části bylo úplně běžné, že trenéři Čermák, Burger a Kregel točili 7 beků. Dnes tedy budou točit od začátku patrně 13 útočníků. Mimo hru zůstává obránce Jakub Suchánek. Ten sice nakrátko naskočil proti Vrchlabí, aby si připsal start, aspoň formální, aby mohl případně naskočit ve finále šance ligy. Těžko říct, jaký je jeho zdravotní stav teď. Kladenský klub je co do informací o zdravotním stavu svých hráčů hodně střídný. Košarišťan si teď připsal zákrok proti střele Filipa Kuťáka. Ta byla ale docela z ostrého úhlu. Teď pozor na Ondřeje Makalu a také Makala to zkusil. Ale Martin Michailov připravený. Stlumil kotouč na hrudi a pak ho zhrábnou do lapačky. To je rychlost. Tryskáč Ondřej Machala, jak správně podotkl šéf kladenského fanklubu. Nové koště dobře mete a měl naprostou pravdu, protože Ondřej Machala po příchodu do Kladna září 6 branek a 3 asistence. No aby také ne, když hraje vedle Tomáše Plekance a Jaromíra Jágra. A zdá se, že tahle spolupráce funguje na výbornou. Machala do hry jejich formace vnáší rychlost. Jágr s Plekancem zkušenost. Přesné přihrávky a taky prudké střely. Račuk. Souboj o kotouč s Danielem Kružíkem. Kružík šel k zemi, ale podle rozhodčích vše v pořádku, takže Kladno pokračuje v nátlaku v útočném pásmu. Sedlák odehrál jenom k Marošovi. Zacharčuk s Nagerud a s Nagerudova střela, kterou vyráží Michailov do rohu. Poletín. Jeho nahození srazil lapačkou do rohu Andrej Košarišťan a Zacharčuk počká, až mu najedou spoluhráči. Už tam nastupuje třetí formace s Tomášem Pitulem. Velka. Chtěl prostrčit podél mantinelu do útočného pásma a nakonec se ke kotouši Antonín Melka možná dostane. Tak první u něj byl obránce Jan Novák. Vlček. Novák. Novákova střela a lapačka Andreje Košarišťana. Takže po zákroku kladenského golmana se bude vazovat v obrané třetině, nejdřív ale komerční pauza. Vůz, ve kterém se prostor setkává s dokonalým zpracováním. Výkonem a špičkovou technologií zvládne cokoliv. Zcela nová Kia Sorento. Kia. Movement that inspires. Střela Jana Nováka, ten nic nevymýšlel, jakmile se dostal za modrou čáru, tak napřáhl a poslal tam ránu golfem. No a tohle je úžasné choreo kladenských fanoušků. Nádherný projekt kladenského fanklubu. Plachta o rozměrech
přibližně 200 metrů čtverečních, na které je vyobrazen kladenský kotel. Zpočátku takový anonymní, ale fanoušci měli možnost zaslat své fotky a za příspěvek do Tomboly a do finanční sbírky, kterou kladenský fanklub pořádá pro nadaci Jakuba Boráčka, bylo možné zaslat svoji fotku a dostat se tak na stadion alespoň touto formou. Jinak hlasivky kladenští fanoušci už na stadion dostali během základní části. Ve spolupráci s klubovou režií nahráli nějaké chorály, které teď můžete slyšet v duchových mikrofonech, takže pozitivní zpráva je, že na kladenském stadionu není hrobové ticho. No a pak se řešila jenom otázka, jak fanoušky dostat na stadion, tedy i co se týká té virtuální stránky, a to se povedlo touhle úžasnou plachtou. Nicméně, co si budeme povídat, samozřejmě opravdovou účast diváků na stadionu nic nenahradí. Taková je prostě doba. Šetečka přičupnul Steinerovi, ten posunul do křídla. Sedlák nahodil. Znovu Robin Šetečka v souboji se Vlodem Sorokinem. Matyáš Filip získal kotouč. A Vítězslav Bílek sehnal dopředu. Cestě mu stál doležal, tak ho prostě obstrčil. Sorokin neudrží útočné pásmo, bude muset vycouvat a vyměnit si kotouč s Martinem Keharem. Teď ještě Bílek v dalším souboji o puk. Vítězslav Bílek, tomu se v loni na Slavii dařilo. On tam zamířil formou střídavých startů vypomoci, když se nevešel do základní sestavy extraligového Kladna. No a na Slavii mu to tam padalo jedna báseň. V letošní sezóně ale Vítězslav Bílek vstřelil pouze dvě branky. Takže kdeže ty loňské sněhy jsou? Srážka v kladenské obrané třetině, po které zůstává ležet na ledě Stěpan Zacharčuk. Srazil se s útočníkem Martinem Ondráčkem. Ale Zacharčuk už na nohou. Je tam krvavá stopa, takže to vypadá, že nejspíš dostal do obličeje. No, když je otřesený i takový obr, jakým je Stěpan Zacharčuk, tak to asi muselo opravdu bolet. Ale tedy musí naskočit úklidová četa, protože dokud tam bude krvavá stopa, hrát se nebude, tohle byl ten hit. Ještě jednou ten zákrok, to vypadalo, že Ondráškův loket byl docela hodně vysoko. Vzhledem k tomu, že Zacharčuk má asi 1,95 m, tak se musel Ondráček pak hodně snažit, aby ho trefil. Nicméně vylučovat se nebude, rozhodčí tu situaci buď nevyhodnotil jako nepřiměřenou, a nebo ji prostě neviděl. Je tedy ale potřeba uklidit led. Každopádně Stěpan Zacharčuk bude určitě v pořádku. Borec, který v roce 2010 vyhrál Gagarinův pohár KHL z Kazaní. Oni byl klíčovým hráčem v Pardubicích. On běl za záchranou extraligy. V 12 zápasech střel jednu branku, na 5 nahrál. To vše při kladném hodnocení plus 7, takže opravdu skvělý tah pardubického Dynama, které se snažilo a úspěšně snažilo v loni zachránit extraligovou příslušnost. Nicméně po letní pauze se Zacharčuk vrátil v trochu rozpačitém stavu. Fyzicky nebyl úplně dobře připravený, no a nakonec během té nucené pauzy, kterou způsobila koronavirová pandemie, se Petr Dědek s Jaromírem Jágrem dohodli, že Stěpan Zacharčuk půjde na rozehrání do Kladna a nakonec je z toho hostování do konce sezony. Machala nedal Jaromíra Jágra, Plekanec, ale o kotouč přišel, tady je Vlček. Šmerha. Také borec, který už kladenský dres oblékl, byť tedy jenom jednou v loňském ročníku. Při absenci hráčů základní sestavy vypomohl Kladnu v utkání na ledě Mladé Boleslavy. Že je to sice paradox, ale tenhle odchovanec pražské Slávie, který v letošním ročníku oblékl dresy extraligové Sparty, si svou extraligovou premiéru připsal v loni právě v kladenském dresu. Hračuk. No to je další z hráčů, který už oblékl oba dresy.
na Slávii si také zahrál. Teď se dobře uvolnil proti Jeřábkovi. Marek Račuk, jeho střela a skvělý zákrok vyrážečkou v podání Martina Michajlova. Ještě nahození, které vyletělo od modré čáry a Michajlov opět chirurgicky přesný, podrží kotouč a vazovat se bude před jeho brankou. No to je druhá střela Marka Račuka na branku v dnešním zápase. Jak už jsem říkal, je to hráč, který spíše přihrává, když může. Dneska už to dvakrát vzal na sebe a tady je Stěpan Zacharčuk, který se snaží zastavit krvácení z nosu. No možná v první chvíli si trenéři řekli, že by se jim teď 7 beků hodilo. Nicméně Zacharčukovo zranění není natolik vážné, aby ohrozilo jeho pokračování v zápase. Maximálně si bude muset převléknout dres. Bitule. Do tandemu mu najel hlava a dostal kotouč. Ale okamžitě přistoupil k hlavovi Adam Sedlák. Tady je trocha volného prostoru Martin Kehar a jeho střela sražená v ruslí Martina Ondráčka do rohu. Melka. Bitule. Přistrčil Nikolasi hlavovi, ten našel Antonína Melku, ale Melka dostal ten kotouč na patku. A ještě v takové pozici, kdy přes obránce Dudu asi úplně přesně neviděl na ten kotouč. Jenomže Kladno se znovu dostalo k puku, ještě Antonín Milka v souboji a také Adam Kubík, který se zapojil do hry. No a Zacharčuk už je zpátky na ledě. Kubík. No teď Šajtlí přikopl kotouč, trochu nešťastně, ale z toho byla proti akce Slávě, Steiner se tam dral ke kotouči, ale neprodral se. Krejčí. Daniel Krejčí si krátce zahrál na Kladně, už je to nějaký pátek v sezóně 2014-2015. Pozor teď na Košarišťana. Kličková pro vlastní klece. Hajný. Šmerhá. Ale Šmerhu zastavil Jakub Hajný hned na modré čáře. Snagerud. Jágr mu vrátil kotouč a Snagerud posílá do druhého křídla na Zeka Fráje. Jágr snaží se odmítnout Jiřího Říhu. Povedlo se. Přihrávka do druhé vlny a nahození Ondřeje Nikliše. Michajlov nemusel zasahovat. Fráj. Tlekanec rychle přiťukl Jágrovi. Ten je teď bráněný Radkem Jeřábkem. A pozor na protiútok, Tomáš Šmerha. Šmerha! A Košarišťan drží kotouč na hrudi. Teď se do něj ještě navezl Filip Vlček a Košarišťan se po něm okamžitě ohnal. No a bude z toho menší strkanice. Podívejte se. Zekfraj si vůbec nechce nechat líbit aktivitu Tomáše Pšeničky. Tohle urostlého křídelníka. Další z lednových posil Pražské Slávie. Šmerha najížděl z ostrého úhlu a přes osu hřiště se nemohl dostat, protože ho tam dobře stínoval Ondřej Nikliš, takže prostě zkusil zakončení. Nicméně trefil dobře postavené tělo Ondřeje Košarišťana. Tady je Petr Vampola, pro něj určitě škoda, že nejsou dnes tribuny plné, protože ačkoliv je to hráč, kterého většinou máte rádi, když hraje za vás a nesnášíte, když hraje proti vám, tak nakladně si za ty dvě sezony, co tady odehrál, vybudoval takovou podporu fanoušků, že by mu snad ani neměli za zlé, kdyby sem přijel v dresu Slávie. Ono vlastně v tom prvním vzájemném zápase v letošní sezóně, který v září vyhrála Slávie tady na kladenském Čestarionu 4-2, dokonce Vampola dával góla na 3-0 ještě v první třetině, ani ho neslavil a kladenští fanoušci to patřičně ocenili, po zápase mu zafleskali a vyvolávali jeho jméno, takže možná první děkovačka hostujícího hráče. Po komerční přestávce uvidíme první vloučení v dnešním zápase. Staropramen. Vždycky drží spolu. Petr Vampola, který usedl na trestnou lavici.
Takže první přesilová hra pro kladenské rytíře. Rytíři v tomhle ohledu byli celku úspěšní v základní části. Druhá nejlepší přesilovka, kterou se Kladno může pochlubit. Úspěšnost přesilovek Kladna v základní části dosáhla hodnoty 23,48%. Tady je Petr Vampola, který už avizoval několikrát, že by se rád potkal v playoff právě s Kladnem a rád by ho potrápil. Má na Kladno jenom ty nejlepší vzpomínky, jak sám říká. Je také dost aktivní na sociálních sítích, kde se mu stále ještě pod jeho příspěvky slézá dost kladenských fanoušků, se kterými alespoň takto virtuálně udržuje kontakt. Teď tedy bude na trestné lavici a bude doufat, že tam vydrží celé 2 minuty. Souboj Tomáše Plekance s Filipem Kuťákem na vazování se bude opakovat. Nakonec ještě jedno opakování. Poprvé byl varován Tomáš Plekanec, po druhé tedy slávisté Filip Kuťák jmenovitě. Takže Plekanec versus Kuťák po třetí a Kotouč pro Jágra. Fraj. Frajovo nahození jenom zadunilo odvrzené sklo za slávistickou brankou. Jágr. Hlava. Přitlačený k mantinelu Danielem Krejčím a Novák vyhazuje. No, už jsem čekal, jestli Filip Kuťák nepojede do útoku, ale když viděl, že Košarešťan má k puku opravdu blízko a bude okamžitě obracet hru, tak si to rozmyslel a raději zamířil na střídačku. Jágr. Ve slotu se pohyboval Machala, ale Kotouš nakonec dostal Plekanec, ten si počkal, napřál na střelu, jenomže to už se Michailov stačil přemístit, přesunout a dostat tělo proti Kotouči tak, aby co nejvíce zmenšil střelecký úhel. Takže s tím zákrokem neměl žádný problém. Tam byl Michailov zakleknutý už dobré 2-3 vteřiny. Fraj. Plekanec. Fraj na Jaromíra Jágra. Jágr čeká, až se mu volní prostor pro přihrávku. Nakonec si vybral Plekance, jeho další střela. Tentokrát už byla z první a trefila hodně bolestivě Adama Sedláka. Ještě Fraj a snaha o dorážku. Nikolas Hlava se tlačí ke Kotouči. Ale Sedlák vyhazuje po mantinelu a Fraj už to nestihl v útočném pásmu. Takže Kladno musí vyklidit útočnou třetinu. Jenomže se do ní nejspíš rychle vrátí. Nakonec je z toho ale offside. Nikolas Hlava v postavení mimo hru, takže ta první přeslovková kladenská formace odchází střídat. Znovu ale Jaromír Jágr hledal křížným pasem Tomáše Plekance a podívejte se, tahle střela musela bolet už jenom proto, do jakých míst letěla. Každý chlap dobře ví. Gerut přistrčil Račukovi. Ten sám sprintuje za nahozeným Kotoučem a teď trochu vyvedl z míry Michailova, který chtěl pomoct rozehrávkou. Maroš. Melka. Melka umí vystřelit z pravého křídla. No a Maroš teď krásnou přihrávkou našel Marka Račuka, ale tomu bohužel prokladno nesedla střela. Ještě Snagerud. Snagerudovo nahození, ale zamířilo tak metr mimo klec. Znovu Snagerud. Maroš. Snagerud má napřaženo. Dostává puk. Snagerudova střela po zemi, ale opět vedle. Melka. Ještě Račuk. Petr Vampola naskakuje zpátky na hrací plochu. Slávě v plném počtu a Vampola u Kotouče. Podívejte se. Elegantní zasekávačka okamžitě vysouvá do útoku Daniela Kružíka. Mimochodem Daniel Kružík v té sérii proti Třebíči zaznamenal 2 branky a přidal 2 asistence.
že nejproduktivnější hráč dosavadních průběhu playoff na straně pražské Slavie, tenhle kladenský odchovanec. Příha. Nakonec kotouč proklouzal Gajnému. Kubík. Ještě Pitule chtěl prostrčit na Hajného. Jeřábek. Říhá. No ale pořádné problémy mu tam teď nadělal napadající Jakub Hajný. Šmerha. Černička. Sorokin. Makala alespoň protečoval do středního pásma. Ještě se snažil ten kotouč vyšťourat, ale dobře tam zastoupil cestu Filip Vlček. V defenzivní činnosti se teď předvedl slavistický útočník. No a Plekanec faulovaný. Makala mu tam chtěl posadit do dobré střelecké pozice kotouč na hokejku. Jenomže zakončení Plekancovi znemožnil háček, kterého se dopustil právě berčekující Filip Vlček. Že tenhle šikovný útočník, který ukázal také něco ze svého defenzivního repertoáru, si tentokrát počínal nedovoleně a usedá na trestnou lavici. Druhá přesilovka v dnešním zápase pro Kladno. Tady byl háček Filipa Vlčka. Na dvakrát. Na kladenské straně opět ta první přesilovková formace s Plekancem, Nikolasem Hlavou, který bude operovat v předbrankovém prostoru, potažmo bojovat o kotouče v rozích. Praj. Prajovo nahození ale srazil první clonící hráč, byl to Daniel Kružík. Praj ještě stačil kotouč zastavit v útočném pásmu, Plekanec. Plekancovi se nabídl Nikolas Hlava a dostal puk. Znovu Plekanec. Jágr si ukazoval od přihráku do volného prostoru. Teď se k němu kotouč dostal. Jágr. Napadá ho Kružík, ale Jágr se drží na kotouči. Sná o rychlý ťukes. Hlava se pokoušel vybídnout do slotu Makalu. Ještě Fraj. Jágr. Jágr hlava a kotouč sice propadl výstroj Martina Michajlova, ale za brankovou čáru nezamířil. Ještě další šance. Střela, kterou zblokoval někdo z bránících hráčů, nejspíš to byl Jan Novák. Kladno ale pokračuje v tom útočném tlaku, slávisté už jsou tam hodně dlouho, je vidět, že tahají nohy. A to nejenom 42-letý Jan Novák, ale je tam také Petr Vampola a Daniel Kružík, ten se teď snažil vystihnout přihrávku Machaly. Plekanec, Michajlo vyráží a znovu se slávisté rozsvobodili. Fraj, jeho dělovka mimo, Nikolas Hlava. Tak to je pořádný zámek, už minutu 15. Mačkají rytíři Slávy v obrané třetině. Až teď dokázal Kružík vystřelit kotouč. Mimo zónu nebezpečí, ale Kladno se okamžitě vrací do útoku. Zek Fraj si ještě prodloužil střídání. Až teď odejde střídat, to už na kladenské straně naskakuje druhá formace. Ale pozor na protiútok Slávie. Jiří Doležal se snažil dostat ke kotouči, u kterého byl nakonec první Snagerud. A právě Lux Nageru se teď tlačí do útočné pozice, podobně jako proti Vrchlabí, kdy připravil premiérovou branku v šancelize pro Davida Routu, jenomže tentokrát se přes Radka Jeřábka neprosadil do zakončení. No a také Filip Vlček si odpíkal svůj trest bez úhony, už je zpátky na hrací ploše, takže Slávě se ubránila i po druhé. Pokračujeme v pěti na obou stranách, Stěpan Zacharčuk. Maroš přičukl jenom svému spoluhráči, ale zatím nahozeným kotoučem do útočného pásma nikdo z rytířů nevysprintoval natolik, aby u něj byl první. Hajný ještě stínuje rozehrávku. Snageru nepřesně na Filipa. Na druhou stranu rozehrával Duda, Šmerha posunul zpátky na Dudu. Vampola. Kafka. Soubojí se Zacharčukem a teď byl Zacharčukem faulovaný, nicméně podle rozhodčích však v pořádku. Hajný. No a Hajný teď složil Tomáše Dudu na červené čáře. Zacharčuk se snaží prodrat do střelecké pozice a nakonec přece jen ohrozil Michajlova.
Bylo to teda hodně kostrbaté, ale přece jen nakonec ruský tank projel až k pražským branám. Takže teď ruská invaze v pražské obrané třetině. Ale Martin Michailov na barikádách úspěšný. Tady ještě jednou Jakub Hajný, který složil Tomáše Dudu, ten se musel sehnout pro kotouč, zastavil ho rukavicí a nebyl samozřejmě úplně zpevněný, takže když proti němu vyjel takový hráč, který umí rozdat ránu, jakým Hajný bez pochyby je, tak to muselo zabolet. No a vyseknutá hokejka z ruky Adama Kubíka, třetí menší trest pro Slávy v první třetině, takže ještě jedna přesilovka, kterou můžou vměstnat rytíři do prvních 20 minut, Jiří Říha. Nejvyšší Kubíků spoluhráč teď odchází na trestnou lavici. Jedna z těch posil last minute do Slávie přišel až v závěru přestupního termínu, ale vůbec jeho příběh je letos hodně komplikovaný. Ono to vypadalo, že do letošní sezony vůbec nezasáhne. Dokonce byla úplně ohrožená jeho hokejová kariéra. Protože ho bohužel v létě potkalo onemocnění střev, kterému naprosto znemožnilo jakoukoliv aktivní činnost. Za dobu, co strávil v nemocnici, zhubl Jiří Říha 20 kilo. Někde dokonce říkal, že až 24, takže si umíte představit, co to je pro profesionálního sportovce, když musí tu váhu zpátky nabírat. Pokopitelně Jiří Říha ještě není v ideální kondici, ale snaží se do ní dostat. Je vděčný za to, že může v hokejové kariéře vůbec pokračovat, protože doktoři mu říkali, že si zahrává se životem. No a teď si zahrávali také slávisté, kteří nechali ve slotu volného Ondřeje Machalu a ten tečoval kotouč na Michailova. Nicméně Michailov opět úspěšný. Tak, tím hráčem, který tečoval kotouč, byl Nikola Zlava, nikoliv Ondřej Machala. Toho sledujeme tady. Šancelize 7 zápasů za Vrchlabí v letošní sezóně, 4 branky, 3 asistence, no a po příchodu do Kladna 6 branek a 3 asistence v 11 duele. Také posila last minute a tohle byla sázka, která se Kladnu opravdu hodně vyplatila. Machala, Plekanec, nakonec se dostal k puku Nikola Zlava a takovým padáčkem nahodil na Michailova. Ten radši schoval kotouč v lapačce a podržel, takže se bude vazovat před jeho klecí. Kladno by potřebovalo zopakovat ten zámek, který předvedlo ve druhé přesilové hře při vyloučení Filipa Vlčka, ale pochopitelně tentokrát s gólovým efektem. Ve druhé přesilovce už byla branka na spadnutí. Ještě 38 vteřin zbývá do konce první třetiny. Hlava v souboji o kotouč. Dobře ho ale bránil Tomáš Duda, nakonec kotouč pro Zeka Fráje. Fráj. Frájova střela, ještě dorážka a lapačka Martina Michailova, do které zametl kotouč Nikola Zlava. Elitní přesilovkové komando rytířů ještě zůstává na hrací ploše. Tady znovu to nahození Zeka Fráje a přízemní dorážka zvolen Nikola se hlavy. Martin Michailov zatím drží čisté konto. On skvěle chytal i v základní části. Přes 91,5% vytlačil svou úspěšnost zásahu. No a obzvlášť cený je pro Slávy teď playoff v sérii proti Třebíči. Přes 93% úspěšnost zásahu. Dneska už to několikrát prokázal. Samozřejmě nechvalme dne před večerem. Ještě není odehraná ani první třetina. Teď má Klad do poslední vteřinu na střelu a střela přišla. Zole Zeka Fráje. Nicméně brankou neskončila, takže po 20 minutách na kladenském Čestarionu stav nerozhodný, bezbrankový 0-0. Pojďme se podívat na sestřih zajímavých momentů z první třetiny. Tohle byla akce Marka Račuka, který ujížděl po pravém křídle a vyzkoušel střelou pozornost Martina Michailova, pak nahazoval Matyáš Filip. Ale slavistický brankář, pro něj to byly jenom zahřívací zákroky,
Další si připsal proti Ondřeji Machalovi. Pak si poradil i s touhle střelou od modré čáry. Na druhé straně vyzkoušel pozornost Košarešťana Jan Novák. Kladenský golman byl ale připravený. Tady se probíjel znovu do šance Marek Kračuk. Tentokrát vyprášil vyrážečku golmana Pražské Slávie. Košarešťanova zajímavá rozehrávka o brusli napadajícího Pšeničky. Kotouč se odrážel nebezpečně do brankoviště, ale David Steiner k němu měl příliš daleko. Pak šance Tomáše Šmerhy, který z ostrého úhlu zkusil se natlačit do střelecké pozice, ale slovenský golman byl připravený. Stejně tak Martin Michajlov proti této střele Tomáše Plekance. A Plekanec ještě jednou. Tentokrát blok Adama Sedláka. Pak pěkná křížná přihrávka, na kterou čekal u zadní tyče Marek Kračuk, ale nedokázal zakončit. Kdo zakončit dokázal, byl Nikola Zlava. Kotouč propadl výstrojí Martina Michajlova, ale ne do branky. Ostrý hit pak předvedl Jakub Hajný. A ještě jedna kombinace Kladna v přeslové hře. Zkoušel Tomáš Plekanec najít Nikolase Hlavu. Pak střela od modré čáry z Holezeka Fráje a dorážka Nikolase Hlavy. Ani z této akce ale branka nepadla, takže po 20 minutách na kladenském zimním stadionu 0-0. S aplikací App pomáháte pohybem tam, kde se sami rozhodnete. Jsme s vámi, skupina ČES.
kladenského hokeje se dnešním dnem rozrůstá o 4 nové členy. Prvním z nich je pan Vladimír Svoboda, někdejší vynikající trenér, který vedl třeba už Jindřicha Ledického staršího nebo Františka Šepka, kteří pro Kladno v roce 1959 vybojovali první mistrovský titul. Svoboda byl také u prvního titulu kladenské PZky v dorostu. Získal s ním celkem 3 tituly v letech 1956, 1970 a 1971. Na začátku 70. let pod jeho vedením vyrostla Kladnu mistrovská generace. Okolo Františka Kaberleho staršího, Jana Neliby, Miroslava Krásy nebo Zdeňka Millera. Později vedl třeba Jaromíra Jágra, Pavla Pateru, Otakara Vejvodu mladšího, Davida Čermáka a Jiřího Burgera. A Vladimír Svoboda se prosadil i v zahraničí. Trénoval v polské Toruni, také ve švýcarském Kiasu. 5 let působil jako šéf trenér juniorské reprezentace. No a před 2 roky oslavil krásných kulatých 90 let. Před zápasem s Porugou přijal gratulace třeba od Davida Čermáka, svého někdejšího svěřence, a také Vladimíra Kameše, dvou z mnoha desítek hokejistů, kteří mu vděčí za krásný a dobrý vstup do sportovní kariéry. Druhou osobností, která dnes vstupuje do síně slávy, je jeden z jejich zakladatelů. Otakar Černý starší, ten za Kladno hokej nikdy nehrál, ale kladenským sportem žil jako nikdo jiný. Byl to právě on, který u té síně slávy stál, když vznikala. Vystudoval učitelství matematiky a fyziky, dlouhé roky učil na střední škole, pracoval ve sportovní redakci Československé televize, kde se stal novinářskou legendou. Na obrazovce se vedle sportu věnoval i politickým debatám a stál také u zrodu sportovního kanálu ČT4, který dnes znáte jako ČT Sport. U kladenské mládeže působil ve volném čase jako vedoucí družstev. Takhle mu prošel pod rukama třeba i Jaromír Jágr. Vypracoval několik publikací o kladenském sportu i o samotném hokeji. Tu poslední publikaci Sport na Kladně pokřtil loni v létě. Scénářem i námětem se podílel na krásném dokumentu od Bacílka k Jágrovi, který odvysílala Česká televize, který popisuje historii kladenského hokeje. Otakar Černý je do síně slávy uveden, bohužel in memoriam. Zemřel v únoru letošního roku ve věku 77 let. Roky a ještě poté, co skončil ve sportovní redakci, pravidelně kontroloval kvalitu práce svých někdejších oveček. Na sletišti to měl také hodně rád, správný sportovní patriot, který se věnoval často i fotbalu. No a na kladenském zimáku byl Otakar Černý jako doma, tady s Lubomírem Čužákem Rysem. Takže pan Otakar Černý, druhou osobností uvedenou do síně slávy kladenského hokeje. Kladenském ČES stadionu se schyluje pomaloučku polehoučku k začátku druhé třetiny utkání čtvrtfinále, prvního čtvrtfinále mezi kladenskými rytíři a pražskou Slaví. Mají střídačku, už jdou trenéři Kolařík a také Miloš Žíga mladší. My se pojďme podívat na akce z první třetiny. Marek Račuk poprvé ohrozil Martina Michajlova, pak střílel od mantinelu Matyáš Filip, ale brankář Slávie byl připraven i tentokrát. Ondřej Makala vyzkoušel jeho pozornost z ostrého úhlu. Další kombinaci rytířů zakončil střelou od modré čáry jeden z obránců, ale opět připravený brankář Slávie na druhé straně první větší šance. Ani ne tak šance, jako spíš zahřívací zákrok pro Košarišťana, který si poradil se střelou Jana Nováka. Potom se znovu uvolnil ve středním pásmu Marek Račuk, tentokrát pálil do vyrážečky. Pak nepřesná rozehrávka, Košarišťan trefil jenom napadajícího Pšeničku a Kotouč se nebezpečně odrážel před kladenskou branku. Další útočné akci ohrozil kladenskou klec Tomáš Šmerha, ale Andrej Košarišťan byl připravený. Pak přihrával Jaromír Jágr, pál Tomáš Plekanec, ale i Martin Michajlov se dokázal včas přesunout a zasáhnout. A Plekanec po druhé tentokrát napálil pořádnou ranou obránce Adama Sedláka. Přihrávka na Marka Račuka, kterou ale nedokázal kladenský útočník s číslem 69 zakončit, a pak další střílená přihrávka na Nikolase Hlavu, po které se Kotouč utálel v brankovišti, ale neskončil na místě určení. No a pak ještě přeslovková kombinace, ve které Tomáš Plekanec hledal Nikolase Hlavu, který se snažil zakončit otočky, a střela a dorážka Nikolase Hlavu.
To bylo z první třetiny vše a ta druhá začne už za malý okamžik. Jen připomenu, že Kladno si do ní přenáší ještě přesilovou hru při vyloučení obránce Jiřího Říhy, který může sedět na trestné lavici ještě 44 vteřin. Samozřejmě v závislosti na tom, jestli Kladno přesilovou hru využije či nikoli. Rytíři začínají ve druhé třetině s druhou přesilovkovou formací. Ta první tam strávila na ledě dobrou minutu a čtvrt na konci první třetiny. No ale pozor, Petr Vampola se dostal ke kotouči a Rostislav Maroš bude vyloučen za podrážení. Poté, co se sám poroučel k zemi, se ohnal holí a zasáhl nejspíš brusly Petra Vampoly, takže první vyloučení i na kladenské straně a počet hráčů na ledě se srovná. Maroš si tady udělal složitou pozici proti Danielu Krušíkovi a teď si může jít odpočinout a přemýšlet o tom, co mohl v té předchozí situaci udělat jinak. Tomáš Plekanec ale uspěl na vazování, takže na kotouč se dostalo Kladno. Fraj ale musí začít vymýšlet s kotoučem až za vlastní brankou. Steiner stíhne rozehrávku, ale tady kopl do vrtule Ondřej Machala, který si sám nahodil kotouč. No a teď mu Michajlov přihrál. Machala to zkusil backhandem. Jenom těsně přestřelil slávistickou klec. Nepřesně teď, ale Ondřej Mikliš přihrával Zeku Frájovi a to už jsou hosté v plném počtu. Říha pouští do hry Petra Vampolu. Takže slávistická přesilovka, která ale začíná vyhozením přes všechny čáry z hole Ondřeje Mikliše. Kladno se tedy rychle osvobodilo. Novák. Ale neprošel podél mantinelu. Tomáš Pitule vystihl jeho úmysl, že Slávě se zatím nemůže usadit v útočné třetině. Novák. Šmerha. Mantinelu je připravený Petr Vampola, ale kotouč proklouzal poliště po hraně mantinelu. Poletí. Ale tady je Tomáš Pitule, který opět vyhazuje. Jak už jsem říkal, hráč ohromně platný na vazování, také v předbrankovém prostoru, no a i na oslabeních, takže cenný návrat do sestavy pro kladenské trenéry. Teď už na ledě další centr Matyáš Filip v souboji s Robinem Šetečkou. Je tam Petr Vampola, nikoliv Robin Šetečka. Vampola vymýšlí s kotoučem, čeká, až se mu někdo uvolní na přihrávku. Jiří Říha celou dobu čeká s napřaženou volí, až teď dostal přihrávku, ale kotouč si musel zpracovat na dvakrát. Křižní pas, který ale vystihl Matyáš Filip, Račuk. Do hry naskočil Maroš, Račuk si ho všiml, snaží se posunout kotouč. No a to je nádherný gól Kladna, které teď rozebralo obranu Slávě a Rostislav Maroš bezprostředně potom, co naskočil na led, se zapojil do útočné akce, stál na jím konci a Kladno vede 1-0. No, klobouk dolů teď před kladenskou trojičkou. S touhle situací si poradili borci náramně. Rostislav Maroš se tedy vykupuje za to nešťastné vyloučení, ale skvěle to udělal Marek Račuk. Krásně vytáhl kotouč na střed a nutno pochválit milimetrovou přihrávku Matyáše Filipa. Rostislav Maroš zakončoval do úplně odkryté klece. Takže dobrý vstup do druhé 20-minutovky pro Kladno. Ubráněné oslabení. No a hnedka po jeho skončení jde Kladno do vedení 1-0. Rostislav Maroš po svém příchodu do Kladna z Vítkovic střelil v základní části 7 branek a přidal 13 asistencí. Teď je tedy prvním kladeňákem, který se trefuje v letošním ročníku playoff. Se s Kladnem dohodl už v létě, ale nakonec ta dohoda zněla tak, že odehraje podzim ve Vítkovicích. Vypomohl Kladnu v jednom utkání v Porubě. No až od ledna vše s Rytíři nastálo. Tohle je jiný bývalý rytíř Václav Weber, který usedl na trestnou lavici
a na druhé straně usedl na lavici Hanby Ondřej Mikliš. Takže vzájemné vyloučení, budeme pokračovat ve čtyřech na obou stranách. Kladno ponechává na ledě Tomáše Plekance, je tam také Luxna Gerud, Stěpan Zacharčuk a druhým útočníkem je Ondřej Machala. Na straně Slávie Filip Vlček a kotouč povazování získal obránce Tomáš Duda. Sedlák vyměnil si kotouč s Tomášem Dudou. Šmerhá. Jenom pro Zacharčuka. No ale pozor si, teď bude muset dávat Ondřej Machala. Hodně natěsno byl u něj Filip Vlček. Snagerud. Ten je zase tísněný Tomášem Šmerhou a je z toho puk pro Slávy. Vlček, Šmerhá. Tady bude první Plekanec. Aspoň prostrčil do středního pásma, tam byl Daniel Krejčí, ale protože jeho spoluhráči nestačili vystřídat, tak Krejčí byl do jasného offsideu, který by dokonce mohl být kvalifikovaný jako úmyslný. Tak neděje se tak, vazovat se bude za modrou čarou. Tady je střelec té první branky Rostislav Maroš, rodák ze Třince a také odchovanec třineckého hokeje, který mimochodem má svůj podíl na tom prvním kladenském sestupu v roce 2014, protože tehdy pod sebe Kladno stlačila do první ligy Olomouc a právě v dresu Olomouce tehdy Rostislav Maroš nastupoval a výraznou měrou se podílel na jejím úspěchu na postupu do extraligy právě na úkor Kladna. No a teď tedy Rostislav Maroš v kladenském dresu a snaží se zlepšit si karmu pomoci kladenským rytířům v postupu do extraligy. Začal v playoff nejlepším možným způsobem. První branka a viditelně při chuti, teď zkoušel z ostrého úhlu pozornost Martina Michajlova. Ten hřbetem lapačky vytečoval kotouč do ochranné sítě, takže vazovat se bude po jeho levé ruce. Ještě jednou Maroš a jeho pokus, ale brankář Martin Michajlov byl připraven. Ten neodchovanec litoměřického hokeje přišel do Slávie před loňskou sezonou a hned se stal oporou týmu. Odchytal 48 zápasů a už loni měl skvělou úspěšnost zásahu 91,6%. Letos ji tedy potvrdil. Teď jeho další zákrok. Lapačkou stlumil střelu ze Kafraje od modré čáry. Příběh Martina Michajlova je ale zajímavý, protože on v podstatě prorazil docela pozdě. Je mu 27 let. A dlouho neměl pozici ani v mateřských Litoměřicích. V sezóně 2018-2019 tam odchytal jenom 19 zápasů. Předtím střídavě naskakoval ve druhé lize třeba za Děčín nebo za Bílinu. No ale v posledních dvou letech udělal pod svým idolem, Romanem Málkem starším, který ho v současnosti trénuje na Slávii, obrovský progres a je velkou oporou sešívaných. Na druhé straně je také lapačka Andreje Košarišťana. Žádný problém pro rodáka z Dolného Kubína, který si poradil s tímto nahozením. Tohle je Daniel Kružík, borec, který byl u toho postupu kladenských rytířů do extraligy před 2 roky. Byť tehdy proseděl většinu baráže na tribuně, zasahl ještě do prvních 2 zápasů, nicméně po nich se spolu s Adamem Kubíkem pakoval mimo sestavu. Do ní naopak naskočil Jakub Lejný a také Štěpán Bláha, kteří už v sestavě zůstali až do konce baráže. V loňské sezóně se Kružík nevešel do extraligového Ačka rytířů, takže putoval na hostování v Ústí nad Labem. V závěru přestupního termínu si vyhlédl angažmá v Německu, nicméně potíže s transfer kartou jeho přesun znemožnili. Nakonec to tedy byl přesun do druhé slovenské nejvyšší soutěže, kde působil v týmu Bratislava Capitals. No a v letošní sezóně se dohodl s pražskou Slaví, byť v létě už bylo na spadnutí jeho opětovné angažmá v Ústí nad Labem. Nicméně z finančních důvodů na to nakonec nedošlo. Kružík tedy v dresu Slávie a Václav Weber zpátky na hrací ploše. Teď odchází na hráčskou lavici a vpouští do hry právě Daniela Kružíka. Ondráček nezachytil kotouč. Plekanec. To je kotouč pro Lukasa Geruda. No, teď taková přetahovaná o modrou čáru. Nakonec se Slávie přece jen probila do útočného pásma. Radek Jeřábek se tam snaží udržet kotouč pod bruslí. Na pomoc mu přijeli Poletín a také Ondráček. Takže tím nejúspěšnějším byl Luxna Gerud, rodák z Eden Prairie v Minnesotě.
ve 12 zápasech za kladenské rytíře, které stihl po svém lednovém příchodu, střel 2 branky a na 8 nahrál. Ty branky si schoval až do předposledního a posledního kola. Nejdřív vystřelil v 60. minutě rytířům výhru 3-2 v Šumperku. No a potom se brankou a 3 asistencemi podílel na demolici Vrchlabí. Machala. Jágr. Mikliš. Znovu Ondřej Machala, tentokrát nechal kotouč pro Tomáše Plekance. Plekanec se vytáčí do střelecké pozice a Michailov zasahuje. Ještě Mikliš na modré čáře. Frajova střela zblokovaná. Ondráček vyhazuje po mantinelu. Tady se snažil protečovat Filip Vlček, ale Ondřej Mikliš mu dobře zastoupil cestu. Fraj. Přenesení hry na Marka Račuka až na druhý mantinel. Račukovi se uvolnil prostor a také Tomáš Guman. Ale Račuk vyzkoušel stříjenou přihrávku, kterou ohul obránce Jana Nováka protlačil až do ochranné sítě. Pokračovat budeme po komerční pauze. Trinity Bank. Chráníme váš úspěch. Kladno a Slavie se ve čtvrtfinále první ligy nikdy nestřetli. Ve čtvrtfinále se ale potkali v extralize v sezóně 2012-2013, kterou do značné míry ovlivnil také výluka NHL, kdy Kladno na podzim válcovalo extraligu s Jágrem, Plekancem, Tlustým, Židlickým nebo Kaverlem v sestavě. No, po jejich odchodu nakonec rytíři hráli předkolo playoff, v něm přešli přes Pardubice a pak ve čtvrtfinále prohráli 4-1 na zápasy s pražskou Slavií. Tehdy byla Slavie jasný favorit. Dnes hokejoví experti hovoří o tom, že v této současné sérii jsou favoritem kladenští rytíři, ale jak se říká, playoff je úplně jiná soutěž. Předpoklady na papírech platit nemusí. A Slavie má dostatečně zkušený tým a také talentovaný tým na to, aby se ještě postarala playoff o pořádný rozruch. Byť to ze strany Slavie v základní části nebylo nic moc. V loňském ročníku, kdy byla Slavie po základní části 7., se díval klub z pražského Edenu po vyšších příčkách. Nakonec to bylo 9. místo po základní části, takže ještě zhoršení o 2 pozice. Ta výsledková a herní mizérie pražské Slavie vyvrcholila v polovině ledna, kdy slávisté prohráli v Sokolově 7-0, na což vedení klubu zareagovalo odvoláním trenérů. Martin Štrba a Jiří Doležal se poroučeli z lavice. Dočasně nahradil Pavel Kolařík, který je teď asistentem Miloše Říhy mladšího, který už trénoval Slávy v loni a někteří mladší hráči pod jeho vedením udělali velký progres. Teď je ale ve Slávy také spousta zkušených borců. Vrátil se do ní v lednu třeba Michal Poletín. No a jinak už zmiňovaný Petr Vampola nebo Jaroslav Bednář, ten tedy dnes nehraje. Jiří Doležal, který byl teď v souboji o kotouč u mantinelu, je dalším z těch zkušených. 35-letý borec a jeden z těch služebně nejstarších hráčů v dresu pražské Slavie, které zůstal věrný i po sestupu do druhé nejvyšší soutěže, pak se odebral na necelé 2 sezony do Litvínova, ale od podzimu 2017 už působí doma v sešívaném dresu. Snagerud. Dobře vysunul Pitulého, Snagerud. Tohle bylo možná překombinované. Ještě Melka a skvělý Michailov. Tak další dobrý útočný výpad rytířů. Skvěle si našel volné pole působnosti Tomáš Pitule. Uvidíme to ještě jednou. Krásně se prosmíkl mezi Václavem Webrem a druhým slavistickým bránícím hráčem. No a pak odražený kotouč, ke kterému se dostal Antonín Melka. Ale parádní zákrok ramenem předvedl brankář Slavie Martin Michailov. Teď navazování proti Poletínovi, kotouč pro Kladno, Snagerud. Nalezení, Pitule přišel, uvazování o hokejku, nejspíš zlomil. Kružík.
sekávačka, přihrávka do druhé vlny, Michal poletí na Lepal, nepřesně. Teď od mantinelu nahazoval Adam Sedlák a kotouč se tam na chviličku vrtěl na brankovišti. Filip Snagerud, ale offside, přibrzdil kladecký postup vůbec. Takže rytíři budou pokračovat v útočné činnosti až po přerušení. Teď se Matyáš Filip lehce ohnal po Danielu Kružíkovi, který mu tam trochu přitržel hokejku. Ale to bylo jenom spíš takové přátelské škádlení borců, kteří se potkali v kladenském dresu. Vazuje se tedy za modrou čarou Filip Vlček a proti němu Matyáš Filip. Kladenský centr úspěšnější a kotouč pro Ondřeje Mikliše. Jenom, že puk velice rychle opustil hrací plochu. Takže vazovat se bude znovu, tentokrát zřejmě na středovém kruhu. Tohle Jakub Hajný v letošní sezóně 4 branky a 9 asistencí. Pro borce, který strávil v podstatě kompletní sezonu loni v dresu extraligovém týmu rytířů a už předtím, jak jsem říkal, výrazně pomohl v baráži k postupu do extraligy. Zastával tu pozici dříče ranaře a borce, který nevynechá jediný souboj. A přestože je známý především pro svou tvrdší hru a pro své zodpovědné plnění defenzivních úkolů, tak, jak už jsem říkal, 4 branky a 9 asistencí v letošní sezóně. Jemu se obzvlášť vydařil ten vstup do obrovené základní části, která byla přerušena v říjnu a v listopadu kvůli pandemii koronaviru a jakmile se začalo hrát, tak se pořádně rozehrál také Jakub Hajný a od té doby začal celku pravidelně sbírat body. Ráj. Zastavil ho ale Radek Jeřábek. Příha. No, teď kladenští museli dávat dobrý pozor, protože jich bylo u mantinelů naskákaných na led hned několik, takže se ne všichni zapojili do hry, tak aby nebyla případně odpískána hra v šesti. Novák chtěl nahodit do útočného pásma, tady je ale Jágr. Dlouhý pas na Tomáše Plekance. No a Plekanec se nakonec natlačil před Nováka, teď si vybral Martina Kehara. Kehar, jeho rána a lapačka, ještě dorážka Plekance, ale nepřesná. A Kehar neudrží útočné pásmo. Takže v loubě obrané třetiny hraje Snagerud. Jágr chtěl protečovat jeho rozehrávku do útočné třetiny, povedlo se. Račuk. No a tohle bude zakázané uvolnění. Andrej Košeršťan zaklekl u své levé tyče a zkontroloval trajektorii toho kotouče, který zamířil bezpečně mimo jeho klec. Takže se bude vazovat před brankou Slávie, která nemůže střídat. Na kladenské straně je tam druhá formace s Rostislavem Marošem na centru, Markem Račukem, tedy těmi klíčovými aktéry první kladenské branky. A tohle je Lux Snagerud, borec, kterého draftovalo Chicago Black Hawks. Zahrál si na jeho farmě v Rockfordu. Vyzkoušel si také působení v Norsku a naposledy v rakouském Innsbrucku, kde hrál v loňské sezóně. No a poté, co se nedočkal angažmá v Americe, v East Coast Hockey League, vzal zaběh nabídkou Kladna a z jeho pohledu to byl určitě dobrý tah. Rozehrává se ke skvělým výkonům. Teď opět Snagerud u kotouče. Prudká rozehrávka na Račuka. Račuk protancoval až do útočné třetiny, hledal Tomáše Gumana. Poletín. Kružík chtěl protečovat k Frájovi. A uvidíme vyloučení na straně Kladna. Rostislav Maroš dostane 2 minuty za hrubost. Takže druhý menší trest. Z toho prvního se Maroš vykoupil, když skočil zpátky do hry a hned skóroval. Tak uvidíme, jestli se vykoupí i na podruhé. Tady se Maroš ohnal po obránci Danielu Krejčím. Úplně zbytečně. Udal načichnout z vlastní rukavice. Každý, kdo někdy čichal k hokejové výstroji, ví, že to je opravdu hrubé.
Takže přesilovka Slávy a na ní pochopitelně nechybí Petr Vampola. Na modré čáře obránce Adam Sedlák. Je tam také Tomáš Šmerha, Tomáš Pšenička. Právě Šmerha teď pálí, ale jeho střela byla zblokovaná. Poletí. Drží kotouč u mantinelu. Vybral si Tomáše Šmerhu. Dva kola. Znovu Petr Vampola. Ten bude hledat křižní pás a nakonec skutečně ano. Vybral si Tomáše Pšeničku, ten tečoval, ale vypadalo to, že trefil tyč. Rozhodčí jednoznačně rozpažil a přestože se Pšenička chtěl radovat, tak tohle branka nebyla. No a teď si musí dát pozor obránce Sedlák na Tomáše Pitulého, který vystihl přihrávku. A vypadalo to, že by se mohl natlačit do útočné pozice, nestalo se. Kladno odchází střídat a Tomáš Pera sežene do dalšího útoku. Sorokin, ale útočné pásmo udržel Petr Kavka. Vampola. Vampolova střela, ještě pokus o dorážku a tohle je kotouč, který dokáže Ondřej Machala vyvést z obrané třetiny a možná i ohrozí branku, ano. Zkusil to Begendem. A Martin Michajlov se jenom ohlédl, kotouč zamířil mimo tři tyče. Kružík okamžitě zaváží do útočného pásma. Ještě 30 vteřin z vyloučení Maroše, zblokovaná střela Petra Vampoli. Snagerud přistoupil hráči Slávie nejtěsněji, jak to jenom šlo. Jinak co do počtu zblokovaných střel byl nejlepším rytířem základní části Vsevolod Sorokin. 18 zblokovaných střel pro ruského beka. Takže fakt, že nezbíral kanadské body, bohatě vynahradil poctivou defenzivní prací. Maroš zpátky na hrací ploše, ale Košarišťan teď musí dávat pozor na dorážku, která tam přiletěla ještě z hokejky Petra Kavky a na druhou stranu se znovu hnal Maroš, jenomže tentokrát byl v offsideu, takže žádná větší akce se nekoná, pokračovat budeme po komerční přestávce. Když hledám souhru mezi stylem a pohodlím, nacházím radost z nových možností. Cestu, která mě posouvá dál, za nečekanou inspirací. Protože ty nejlepší nápady se rodí v pohybu. Akční modely Kia Spring a Black Edition. Nyní se zvýhodněním až 160 000 a nulovým úrokem. Kia. Movement that inspires. Kladno se i při druhém vyloučení Rostislava Maroše ubránilo, ale jenom centimetry chyběly pražské Slávy k tomu, aby vyrovnala. Možná to uvidíme. Tohle už byla akce na konci přesilovky, ale tu největší šanci měl Tomáš Pšenička, který tečoval kotouč a zacinkal o tyč za zády kladenského brankáře. Takže opravdu jenom milimetry. Teď dělili Slávy od vyrovnávací branky. Kladenský golman už byl překonaný. Nicméně skóre se neměnilo. Slávě si ovšem chce spravit puť, takže teď v útočném pásmu kouzel s kotoučem Tomáš Šmerha. Nakonec mu ale, jak se lidově říká, upadlo tělo a Slávě přišla o útočné pásmo. Jeřábek. Jo, křižní pas nakonec proskočil až Pšeničkovi a Pšenička. Košarišťan zasahuje. Tak Pšenička teď útočil na reparát. Chtěl si určitě spravit puť za tu předchozí teč, která skončila na tyči. Ale svůj samostatný únik, který chtěl zakončit mezi betony. A nakonec mu ta střela zjevně nesedla tak, jak by si představoval. Každopádně kladenský brankář byl připravený. Ale druhá velká šance pro Tomáše Předničku. Souboj titánů navazování. Tomáš Plekanec a proti němu Petr Vampola, oba dva ročníky narození 82. Borci, kteří spolu před dvěma roky slavili postup Kladna do extraligy. Dnes tedy jako soupeři. Jágr zaváží do útočného pásma Machala.
ještě Sorokin na modré čáře, přistoupil k němu Vampola, Sorokin nakonec to vypadalo, že udrží proti dvěma napadajícím hráčům. Novák. Ale hra je přerušená a vazovat se bude ve středním pásmu. Ještě jednou. Šance Tomáše Pšeničky a tady bylo vidět, jak mu Kotouš ujel, trefil ho jenom patkou. Takže zakončení rozhodně nebylo podle jeho představ. Nicméně pro brankáře je to kolikrát mnohem nepříjemnější, než kdyby hráč dotáhl nějakou pěknou kličku nebo vystřelil tam, kam chce. Sorokin. Jágr posunul Plekancovi. Plekanec a najíždí mu Machala. Plekanec nakonec backendem dává gol! Nádherně vyřešil tenhle protiútok Tomáš Plekanec. Sice mu tam najížděl Ondřej Machala na druhém křídle, ale Plekanec to vzal na sebe a ta střela, té nechybělo vůbec nic. Prudká, přesná do horních pater a také překvapivá z backendu. Tohle jen tak někdo nedokáže. Podívejte se na Plekance, s jakým přehledem zakončil. Adam Sedlák se mu sice snažil sebrat Kotouč, ale neuspěl. Plekanec si dokázal puk pokrýt. A backendové střely, ty se špatně čtou. Michajlov šel dolů do rozplechu, jenom tak promáchl lapačkou a v puku přeletěl přes rameno do sítě. Takže Kladno se 5 minut a 53 vteřin před druhou sirénou ujímá dvoubrankového vedení. A Slávy teď ty Pšeničkovi dvě neproměněné šance mohou mrzet dvojnásob. Méně sešívaní se okamžitě derou zpátky do útočné třetiny. Steiner a střela, která teď vyletěla z hokejky Jana Nováka, Košarešťance jenom ohlédl. Tady se ale žene do zakončení Guman, zkusil to na přední tyči, ale Michajlov byl připravený. No a trocha volného prostoru pro Tomáše Šmerhu, který se natahoval po Kotouči, ale marně. Dostal se k němu až teď a to už si musí poradit se sformovanou kladenskou obranou. Jeřábek. Ještě Filip Vlček souboj o Kotouč, nakonec se k němu dostal. Na druhou stranu ale míří Nikola Zlava a s ním také Rostislav Maroš. Takže volný puk pro Radka Jeřábka. Filip Vlček neměl rychlost, nicméně dobře zastavil hru a počkal si, až mu najdou spoluhráči. A teď zase Slávie musí do obrany, protože tady se žene Nikola Zlava. Chtěl najít Antonína Melku, který mu najížděl na druhém křídle. Ještě Nikola Zlava tentokrát trefil hokejku Jiřího Říhy. Hejlo. Posune Kotouč po mantinelu, ale tady je Tomáš Pitule. Jeho nahození se odrazilo na hokejku Antonína Melky. Přihrávka a střela Nikola se hlavy. Skvěle Michajlo. Dobře, teď zapracovalo Kladnou mantinelu. My se ještě jednou podíváme na tu krásnou backendovou střelu Tomáše Plekance, který vystřelil Kladnu dvoubrankové vedení. Takže tady je Tomáš Plekanec, druhý nejproduktivnější rytíř v základní části. Více bodů nastřádal jenom Nikola Zlava. Ten jich měl 36, Tomáš Plekanec jich měl 34 za 15 branek a 19 asistencí. Druhý nejlepší kladenský střelec. No a jako správný kapitán táhne Kladno za prvním odškrtutým políškem konce vítězství. Nicméně ještě nepředbíhejme. 4 minuty zbývá odehrát ze druhé třetiny a pak je před námi ještě celá třetí. A přestože Kladno mělo v první polovině zápasu docela dost navrch, což se navíc ve druhé třetině povedlo vyjádřit i gólově, tak rytíři nesmějí polevit ani na vteřinku, protože Slávě je rozhodně tým, který dokáže každému jakékoliv zaváhání znepříjemnit. Bílek zkoušel to do ohně. Jenomže Matyáš Filip ani Jakub Hajný nebyli připraveni na střelu.
Vampola. Obloučkem na zakázané uvolnění. V detailním záběru Martin Kehar. V letošní sezóně autor jedné branky, které přidal 4 asistence. Kladno odehrál kompletní loňskou extraligovou sezonu a v podstatě je tím stabilním článkem kladenské sestavy už od té první prvoligové sezony 2014-2015. Po té, co rytíři sestoupili z extraligy, Martin Kehar dostal v letní přípravě šanci a od té doby působí v kladenském máčku nepřetržitě. Teď pozor, před kladenskou střídačkou zůstal ležet na ledě jeden z hostujících hráčů. Je to Petr Vampola. Tak doufejme, že bude v pořádku. Tak vypadá to na krev v obličeji Petra Vampoli, ano. Podobně jako v první třetině Stěpanu Zacharčukovi i Petru Vampolovi odkapává krev z tváře, takže budeme muset opět počkat, až bude vyčištěn led, a věřme, že bude Petr Vampola v pořádku. Tady po tom souboji se Stěpanem Zacharčukem padl k zemi. Tak to vypadá, že led se čistit nebude. Plekanec, navazování proti Michalu Poletínovi. Ten se v lednu vrátil do Slávie po dlouhých 6 letech, kdy působil třeba v extraligové Plzni, kam zamířil po sestupu Slávie z nejvyšší soutěže, nebo třeba v Chomutově. Poslední sezonu a půl působil v prvoligové Jihlavě. No, která s ním ale v průběhu letošního ročníku přestala počítat, takže Poletín vyslyšel lákání domova a vrátil se do Slávie. Trenéři si od něj slibují zejména důraz. To je přesně herní činnost, ve které Michal Poletín vyniká. Ale v minulosti také ukazoval, že dokáže sbírat hodně kanadských bodů. Letos tomu tak zatím úplně není. V 11 zápasech, co odehrál ze Slávie v základní části, stihl pozbírat v vozovkách jenom 3 asistence. Branku nevstřelil. Ružík jenom protečoval, tady bude Ondřej Mikliš. Maroš. Pátky na Ondřeje Mikliše, který odehrál v letošní sezóně 12 zápasů za extraligovou Spartu. Maroš, ale troufale. Teď proti Šmerhovi. Přišel o kotouč a Šmerhova střela vypadla Košerešťanovi z výstroje. Ještě Pšenička, další střela. Martin Michajlov už pustil do hry 6. hráče a Slávie si zahraje přesilovou hru. Při vyloučení Ondřeje Mikliše. Tenhle zákrok. 2 minuty. Menší trest pro kladenského beka. Jedno z těch, kteří v základní části patřili k těm nejvylučovanějším. Ono Kladno bylo vůbec nejvylučovanějším týmem v základní části šance ligy. Respektive pozbíralo vůbec nejvíce těch dvouminutových trestů. Nicméně hnedka na začátku dalšího oslabení se rytíři osvobozují, a to navzdory tomu, že Tomáš Pitule na vazování zlomil hokejku. Nicméně už vysprintoval na hráčskou lavici, pustil do hry Plekance.
a Kladno se znovu osvobozuje. Jiří Říha. Ženíčka postupuje podél pravého mantinelu, nakonec zvolil nahození do pásma, u kterého to vypadalo, že bude první šmerha, ale tady pozor na Plekance. Plekanec proti Michajlovovi a Michajlov skvěle zasahuje levým betonem. Takže v dalším souboji face to face s kladenskou čtrnáctkou, tentokrát brankář Slávy úspěšnější. Dobře to ale vyřešil Ondřej Machala, který tam přesnou křižnou přihrávkou Tomášem Plekance našel. A přestože Plekanec nebyl rozjetý a neměl rychlost, tak nakonec měl dostatečně velký náskok na to, aby se dostal ke střele. Slávy už je zpátky v útočném pásmu, jenomže tenhle pas vole Petra v Kavky končí mimo útočnou třetinu. Znovu Kavka. Novák na modré čáře. Doček, ale uskočil mu kotouč od Čepele. Kubík. Nedokázal zpracovat, ale alespoň protečoval do středního pásma. Kavka přiťuknul do křídla Vlčkovi a ten mu vrátil kotouč. Novák. Duda, Dudova střela, nikdo ji netečoval, ale proklouzala okolo pravé tyčky kladenské klese a Adam Kubík se ještě dral do útoku, nicméně zakončit už ho nestihl. Ve druhé třetině tedy Kladno střelilo dvě branky a po 40 minutách vede nad pražskou Slaví utkání prvního čtvrtfinále 2-0. A my se podíváme na sestřih zajímavých akcí ze druhé 20 minutovky. Tady je Ondřej Machala a jeho backendový pokus po té, co mu de facto přihrál slavistický brankář. Tohle je první branka Kladna. Rostislav Maroš naskočil na hrací plochu po svém prvním vyloučení a stál na konci téhle kombinace, kterou začal Marek Račuk přesnou přihrávkou. Na něj navázel Matyáš Filip, který vyšperkoval situaci pro volného Rostislava Maroše. Kladno vedlo 1-0, Maroš to pak zkoušel z ostrého úhlu. Tentokrát si ale Michajlov poradil na druhé straně, ale úspěšně zasahoval také Andrej Košelišťan. Pak se protlačil do útoku Tomáš Pitule s Lukem Snagerudem. Nakonec to byla tahle střela Antonína Melky, ale brankář Slávie dokázal zasáhnout ramenem. Na druhé straně znepříjemňoval Košelišťanovi život napadající Filip Vlček. Pak Plekanec vybídl ke střele Martina Kehara a sám ještě dorážel. Tahle akce ještě golem neskončila. Na druhé straně hrozil Vampula, který našel Tomáše Pšeničku. Ten už se radoval po té, co tečoval kotouč, jenomže trefil pouze brankovou konstrukci, takže vyrovnání se nekonalo. A Tomáš Pšenička neuspěl ani v téhle obrovské příležitosti, kdy spěchal sám na kladenského golmana. Kotouč musel z hokejky a Kladno trestalo. Tomáš Plekanec v rychlém protiútoku zakončil backendem a slavil branku na 2-0. Takže 2-0 pro Rytíře. A pak ještě jedna útočná akce. Střela Nikolase Hlavy a pokus o dorážku Tomáše Pituleho. Potom přišel o kotouč Rostislav Maroš. A střela, která vyletěla z hole Tomáše Šmerhy, pořádně vystrašila kladenského golmana Košerešťana. Na druhé straně ještě zakončoval Plekanec, ale víc už jsme toho ve druhé 20 minutovce neviděli. Takže po 40 minutách je to 2-0. Oáza nákupů i zábavy. Nákupní centrum Oáza Kladno. Nákupní centrum Oáza Kladno. Těšíme se na vás každý den.
aplikací App pomáháte pohybem tam, kde se sami rozhodnete. Jsme s vámi, skupina ČES. Slávy kladenského hokeje dnešním dnem vstupují čtyři legendární jména. Jedním z nich je Zdeněk Nedvěd, bývalý vynikající útočník, který oblékal kladenský dres celkem 13 sezon. Jenom na 3 roky si odskočil do Dukly Košice, za Kladno odehrál 709 utkání a z nich střel úctyhodných 376 branek. V 70. letech s Kladnem slavil celkem 4x titul mistrů republiky a byl také u senzačního vítězství tehdejší Poldinky v poháru mistrů evropských zemí. Se svou úspěšnou kariérou se rozloučil 2. dubna 1978, tedy po zisku 4. mistrovského poháru v řadě. No, v jeho stopách šli i jeho synové, kladenští odchovanci. Zdeněk Nedvěd mladší, ten si dokonce zahrál za Toronto Maple Leafs v NHL. Působil také ve Finsku nebo třeba Německu. Roman Nedvěd, ten nastupoval po většinu kariéry v nižších českých soutěžích, no ale zahrál si také nejvyšší českou ligu v kladenském dresu. Takže třetím z mužů, kteří dnes vstupují do síně slávy kladenského hokeje, je pan Zdeněk Nedvěd starší. Čtvrtým mužem, který dnes otevírá dveře síně slávy kladenského hokeje, je pan Jan Novotný, další výrazný útočník zlaté generace kladenského hokeje. Kladenské barvy hájil ve 13 sezonách. Během nich odehrál 739 zápasů a nastřílel 282 gólů. S týmem oslavil 4 tituly. No a poprvé se v kladenském máčku představil už jako 19-letý, když v Lajně nastupoval s legendami Josefem Vimrem a Lubomírem Bauerem. Ti už v síni slávy kladenského hokeje jsou. Dnešním dnem je tam tak tedy už 39 men. Jeden mistrovský titul získal Jan Novotný také s jihlavskou Duklou. V roce 1985 pomohl Kladnu k postupu do nejvyšší soutěže, co by nejlepší střelec a nejproduktivnější hráč týmu v kvalifikaci, a s kariérou se definitivně rozloučil v roce 1987. Po dalším postupu mezi elitu tentokrát Kladno postupovalo přes slovenskou Nitru. Rozlučku si pan Novotný osladil tím, že vstřelil poslední gól Kladna v sezóně. Později se věnoval trenérské činnosti a vedl jak mládež, tak i kladenské áčko. Jan Novotný vstupuje do síně slávy kladenského hokeje. Se před začátkem třetí třetiny na kladenském ČES stadionu podívejme ještě na sestřih toho nejlepšího, co nabídla druhá 20-minutovka, ve které rytíři svou herní převahu z první třetiny dokázali přetavit i ve 2 góly. Ten první se postaral Rostislav Maroš po té, co se vrátil z trestné lavice a i hned se zapojil do hry. Ten druhý obstaral Tomáš Plekanec, jinak po dvou třetinách Kladno vede, co se týká střel na branku, 29-17. Jednu z těch střel jste viděli před malou chvílí, Ondřej Machala vyzkoušel pozornost Martina Michajlova. Tohle je ten zmíněný gól Rostislava Maroše. Kombinace, na jejímž začátku stál Marek Račuk, který proskočil do útočné třetiny, přihrál Matyáše Filipovi a ten vyšperkoval pozici pro střílejícího Maroše. Kladno tedy vedlo 1-0. No a Rostislav Maroš při chuti takhle vyzkoušel pozornost Martina Michajlova. Ten ale dokázal kotouč vyrazit ramenem do sítě. Pak Andrej Košerišťan, Kryl na hození od modré čáry do lapačky. Tomáš Pitule se probíjel do útoku a s ním také Lux Nagerud. Nakonec tuhle akci zakončoval z druhé vlny Antonín Melka, ale brankář Slávie skvěle zasáhl ramenem. Pak se dral do útoku Tomáš Plekanec. Křižným pasem si vybral Martina Kehara a jeho střelu vytáhl Michajlov lapačkou. Dorážka Plekance zamířila mimo tři tyče.
Pak Petr Vampola našel hokejku Tomáše Pšeničky, ten překonal Košarišťana, ale nepřekonal brankovou konstrukci. Tyčka zacinkala za zády kladenského golmana a Pšenička se radoval zbytečně. Spravit chuť si mohl v tomhle samostatném úniku, ale Kotouš se mu svezl na patku hole, takže zakončení nebylo přesné. Kdo ale zakončil naprosto přesně, byl Tomáš Plekanec, který vyřešil protiútok tím, že ho vzal na sebe, nenahrával najíždějícímu Ondřeji Machalovi, zvolil střelu Begendem a zvolil správně, Kladno vedlo 2-0. Pak se ještě snažil dotlačit Kotouč za brankovou čáru Nikola Zlava. Na druhé straně přišel Maroš o Kotouč a nebezpečně pál Tomáš Šmerha. Další akce Tomáše Plekance a tentokrát neuspěl proti brankáři Slávy Martinu Michajlovovi. Třetí třetina začne za malý okamžik. Tady vidíte kladenskou střídačku, na které nechybí Stěpan Zacharčuk, a tohle je ta zmíněná plachta o rozměrech skoro 200 metrů čtverečních, o které jsem mluvil. Viděli jste na ní anonymní obličeje kladenských fanoušků, ale některé ty, na které je přidělená fotka, jsou konkrétní. Jak už jsem zmiňoval, kladenští fanoušci přispívají do tomboly a výtěžek z ní bude věnován na konto nadace Jakuba Voráčka, která pomáhá lidem postižených roztroušenou sklerózou, takže záslužná činnost kladenského fanklubu. Teď menší postrkovaná. Ondřej Mikliš se tam trochu škádlil s Filipem Kuťákem, ale nic velkého z toho nebude. Jen tak od cesty si tam do sebe oba borci šťouchli a Mikliš teď ještě absolvuje promluvu do duše od hlavního rozhodčího. Výchovná lekce je u konce a Mikliš už se chystá navazování. Tohle je muž, který pražskou Slávii už několikrát podržel. 29 střel letělo ve dvou třetinách na jeho branku, pouze dvě pustil za svá záda. Zasáhl lapačku Andrej Košarišťan, ale proti nahození od modré čáry to měl snadné. Tady je Jaromír Jágr, který se řádně rozjel na konci základní části. Formu na playoff načasoval ideálně v posledních šesti zápasech. Získal hned 9 bodů. No a má i docela dobré defenzivní statistiky, protože když je na ledě, tak je Kladno většinou na puku a když jste na puku, tak nemůžete dostat gól. Takže samé benefity při účasti Jaromíra Jágra na hrací ploše. Podobně jako před dvěma roky se Jaromír Jágr zapojil až ve druhé polovině základní části. No a v playoff byl jedním z těch klíčových hráčů, zejména pak ale v baráži, tam se opravdu rozehrál do skvělé formy, kterou završil v tom postupovém zápase na ledě Českých Budějovic. V podstatě dotáhl tým na zádech k vítězství, protože vstřelil všechny 4 branky kladenských rytířů a posunul je zpátky do extraligy. Nicméně po té jednoroční a na bázi nejvyšší soutěži musel překousnout hořkost porážky a sestupu. Více kladenští snažili udržet extraligovou příslušnost až do poslední minutky, do posledního zápasu, který prohráli v Litvínově. Někdy to prostě nevyjde a nevyšlo to ani přesto, že se k týmu připojil také Petr Vampola, který chtěl Kladnu pomoci zachránit extraligu. Poté, co už loňskou sezonu začínal v dresu pražské Slávie, stejně nepovedlo se a po sestupu už na Kladně nezůstal. Obléká dres sešívaných a patří ke klíčovým hráčům, teď ale pozor na Marka Račuka. Kuman. Račuk. Račuk pouze na úl Filipa Vlčka. A Vlček zase na jistotu. Nahazuje do útočného pásma a nechává spoluhráče vystřídat. Sám odešel na hráčskou lavici. Kladno rozjíždí další útok. Hlava protečoval do útočného pásma. Tam bude Antonín Melka. Melka se dostal ke Kotouči a sám zkusí střelu. Michailo vyráží. Ještě Melka, ale nedostal se k dorážce. Tam se trochu přetahovalo Kotouč s Nikolasem hlavou, který chtěl také zakončit. No ale pozor na velkou šanci Slávie, ve které se ocitl Martin Ondráček. A tohle bylo buď břevno, a nebo rameno Andreje Košarišťana. Každopádně jako slepý gouslím teď přišel k velké šanci Ondráček, ke kterému ten Kotouč šťastně proskákal, poté co ho netrefil v souboji dvou hráčů ani jeden.
No a téhle ráně moc nechybilo. Martin Ondráček v základní části střelil 3 branky. Teď tedy pokukoval první slavistické brance dnešního večera. Nicméně Andrej Košerišťan zatím zůstává nepřekonán. Snageru. Zacharčuka napadá Kuťák, ale ruský obr to zvládl. Duda. Šlápl si na něj Jakub Hajný, ale tohle bude offside. Jakub Hajný nestačil opustit útočné pásmo právě proto, že měl dostaveníčko s Tomášem Dudou. A Matyáš Filip, který vletěl do útočného pásma, nemohl pokračovat v útoku. Právě kvůli postavení Jakuba Hajného mimo hru. Takže vazovat se bude ve středním pásmu. Na led přichází první kladenská formace s Tomášem Plekancem na centru. Proti němu odkovaný Slávy David Steiner. A nakonec mladý útočník úspěšnější. Říha. Šetečka v souboji o kotouč. Nakonec hrál s kotoučem Plekanec. Mikliš. Ale okamžitě na něj vyrukoval právě David Steiner. Jágr. Machala. Plekanec. Frajova střela. Neproletěla k brance. Kehar. Nazuje zpátky do útočného pásma. Tam se ale kotouče ujal Václav Weber. Říha. Jenom k Martinu Keharovi. Vlček. Hračuk se dostane ke kotouči a snažil se okamžitě posílat před branku na číhajícího Tomáše Gumana. Ještě Marek Hračuk v souboji. Konec Filip Vlček získal kotouč. Krejčí. Sorokin. Maroš protečoval aspoň Kračukovi. No a Račuk to teď udělal výborně. Přihrál Martinu Kejarovi a ten okamžitě posílal dlouhý pas na Tomáše Gumana, jenomže ten se teď musí vracet. Tomáš Merha, jeho dělovka, ale ta zamířila mimo kladenskou branku. Jen to zadunilo. Potvrzené z toho za kladenskou brankou. Rána dobrá, ale přesnost mi chyběla. Tady je Tomáš Merha, který v podstatě až loni zažil tu průlomovou sezonu, ve které táhl ofenzivu pražské Slávie. Do té doby byl tak nějak na hraně sestavy, dokonce střídavě působil ve druholigové Kobře Praha. Loni mu to ale sedlo. Z 28 góly byl třetím nejlepším střelcem šance ligy a z 58 kanadskými body 7. nejlepším bodování. Proto také dostal šanci ve Spartě. Nicméně v jejím kádru se nastálo neusadil, takže v letošní sezóně zpátky na Slávii. Teď ale Nikola Zlava čaruje s kotoučem, obkroužil útočné pásmo, jenomže opuk přišel u modré čáry. Kružík přenechal Ondráčkovi. Ondráček se snaží proáčkovat do střelecké pozice a nakonec posunutá kladenská branka. Ondráček se do branky natlačil takovou silou, až ji vystrčil z základního postavení, takže hra přerušená a pokračovat se bude až poté, co se branka ukotví. Nicméně Ondráček teď chtěl využít toho, že Snagerud nebyl v úplně ideální pozici. Jak vlastně zahrával hokejku jednoruč, byl na chviličku vyřazený ze hry, takže se to Ondráček snažil využít a natlačit se. Nicméně kladenský brankář situaci ustál. A tohle je nejlepší muž plus minus v základní části ze Kraj. Šest branek a 13 asistencí po základní části na kontě tohohle amerického beka. Takže velká ofenzivní potence, která se ještě zvýšila s příchodem Lukasa Nageruda. Kladno potřebovalo nějakého ofenzivního beka, který by sbíral body.
předloňské sezóně. To byli Jiří Říha a Brandon Nash. Loni to byl Brady Austin, který nastřílel 18 branek v extraligové sezóně, což je rekord počtu branek nastřílených obráncem v extralize. No a pochopitelně po odchodu takového hráče zůstane velká díra. A vzhledem k tomu, že v kladenských řadách nebyl nikdo z beků dostatečně ofenzivní, aby to mohl vzít na sebe, tak museli Rytíři sáhnout zase za oceán. Ale vypadá to, že jak se Zekem Frájem, tak s Lukem Snagerudem si vybrali dobře. Samozřejmě není to náhoda. Tyhle borce do Kladna doporučil stejný agent, který do Kladna doporučil třeba právě Bradyho Austina. Takže dlouhodobá spolupráce, ze které obě strany těží, protože Brady Austin si loni na Kladně vysloužil angažmá v ruské KHL, to je pohádkový kontrakt. A jeho agent tak může pokračovat veselé dál v doporučování skvělých zámořských beků. Jágr ukázal si obhodit Jiřího Doležala, ale neměl rychlost, takže k puku se první dostal obránce Duda. Pšenička. Kehar ale vrací kotouč do útočného pásma Rytířů. Tam se ho znovu za vlastní brankou ujímá obránce Tomáš Duda. A znovu si vybral Pšeničku. Ten tentokrát dokázal protlačit kotouč až do útočné třetiny. Jeho střela byla ale zblokovaná. Tenhle pokus už na branku doletěl. Košarišťan ho vyrazil vyrážečkou. Adam Sedlák střílel. Nicméně útočného faulu se teď dopustil Filip Vlček. Takže zbytečné vyloučení na straně hostí a přesilovka pro kladenské Rytíře. Což samozřejmě Slávy v její snaze vyrovnat rozhodně nepomůže. Filip Vlček, který dnes po druhé usedá na trestnou lavici za tenhle zákrok. Jasné vyseknutí hokejky. Plekanec versus Kuťák. Takže ještě než střížili hokejky, dostávají Rytíři první varování. Byli postaveni Ondřeje Machaly. Plekanec uspěl na vazování a posouvá kotouč Zeku Frájovi. Jágr. Machala. Fráj. A Martin Michajlov stlumil kotouč na hrudi. Podržel ho, nevypadl z něj. A ještě obránci Jeřábek a Říha dohlížejí na to, aby kladenští útočníci rychle vyklidili prostor. Slávě pošle na led čerstvé síly. Na vazování se tedy postaví Petr Vampola. Je tam také Daniel Kružík a obránci Novák a také Daniel Krejčí. Plekanec opět uspěl na vazování. Jágr. Nikola Zlava zkoušel zasunout pod betony slavistického brankáře, ale neuspěl. A sešívaní se osvobozují, takže Andrej Košarišťan přistrčí kotouč, respektive zastaví ho za brankou Zeku Frájovi a americký bek rozjede kladenský útok. Jágr. Plekanec. Ještě Nikola Zlava bojuje s Danielem Krejčím. Jágr nezachytil kotouč u mantinelu. Fráj. Plekanec protečoval vysoko do vzduchu. No a přihrávka rukou přerušuje hru. Ještě jednou Jaromír Jágrého přihrávka na Nikolase Hlavu a ten se pokoušel rychle otočit a zasunout kotouč pod betony slavistického brankáře. To je vzorec, který se v kladenských přesilovkách objevuje hodně často. Z podobných pozic Nikola Zlava doráží na branku soupeře.
Ta druhá přesilovková formace, ve které hrává Rostislav Maroš s Markem Račukem a Tomášem Humanem, ta má zase trochu jiné vzorce. Tak uvidíme, jaké předvede teď. Už je na ledě spolu s Lukem Snagerudem. Čtvrtým útočníkem do party je Antonín Milka, ale Maroš si teď musí dát pozor, protože ho napadá Michal Poletín. A Maroš odchází na hráčskou lavici. Pouští do hry Tomáše Pituleho, tady je Snagerud. Pitule. Melka. Račuk zpátky na Melku. Na druhém křídle si klepe oko totouč Snagerud, ale je příliš daleko. Nicméně Melka si ho stejně vybral. Snagerud to ale neměl na střelu, takže ještě posunul Račukovi. Jeho střela prosvištěla kolem pravé ruky brankáře Michajlova. Zadunila o mantinel a pak se Slávy osvobodila. 10 vteřin zbývá z trestu Filipa Vlčka. Račuk. Račuk postupuje zatím sám. Teď se pokusil střelit přes slonu obránce Jana Nováka. Nakonec o něj otřel kotouč a dopravil ho do ochranné sítě za slávistickou brankou. Pokračovat se bude po komerční pauze. Žaluzie, rolety, markízy a pergoly pro váš domov od českého výrobce Isotra. Ještě jednou podívat na Rostislava Maroše, který zasekl pohyb a v podstatě už byl v pádu k zemi, když ho ještě dohrál Michal Poletín, takže tady Rostislav Maroš tak nějak podrazil své vlastní tělo a Michal Poletín už tomu jenom vtiskl razítko. V podstatě přispěchal dohrát už dohraného hráče. Nicméně bylo vidět, že se ho snažil natlačit loktem k mantinelu, ale netrefil ho tím, jak už byl Maroš v pádu. Hned po vazování se dostal ke kotouči Stěpan Zacharčuk, jeho střela ale neproletěla k brance. Po hokejku přišel Robin Všetečka. Okamžitě vysprintoval na střídačku a pustil do hry svého spoluhráče. Novák. Steiner v souboji se Zacharčukem a znovu bránce Novák. Steiner. Košarišťan rozehraje do rohu, ale tohle nebylo pro nikoho ze spoluhráčů. Zacharčuk to měl ke kotouči daleko. Plekanec. Jágr poradil si kličkou proti Tomáši Dudovi. Jágrova střela končí v síti. Kladno vede 3-0. Nádherný věšák kladenské 68 a hokejová škola, kterou teď gratis poskytl obránci Tomáši Dudovi. Ve předním pásmu ho vymíchal, pak mu ukázal záda s číslem 68 a jmenovkou Jágr. No a nádhernou střelou na vzdálenější tyč krásně do vikýře nadzvedl flašku na síti Michajlovovy branky a Kladno vede 3-0. Takže tři tahouni, od kterých se góly očekávají, tedy Rostislav Maroš, Tomáš Plekanec a Jaromír Jágr, už mají v uvozovkách splněno, každý z nich už se dnes jednou trefil a Kladno vede 3-0 v době, kdy do konce základní hrací doby zbývá ještě něco přes 11 minut. Tohle už je ale pro Rytíře opravdu dobrá výchozí pozice do zbytku zápasu. Teď ale pozor, Maroš, další jeho nepřesná rozehrávka, Kuťák. A ještě Petr Vampola, ale nedokázal zpracovat kotouč. Sorokin bez hokejky, ale poradí si i fotbalově. Nakonec nemusel hrát, protože mu přijel pomoci Maroš. Ten hokejku měl, ale asi si ji bude muset vyměnit, protože to, co teď vymyslel v obrané třetině, to už dnes po několikáté pořádně smrdělo.
Ženička, ale nemohl hrát, protože Šmera byl v offsideu. Pohled, který se neomrzí. Ještě jednou se podíváme na gól Jaromíra Jágra a na jeho přesnou střelu zápěstím na vzdálenější tyč, za kterou se Michajlov svou vyrážečkou natahoval marně. A malý obránce Tomáš Duda má do příště o čem přemýšlet. Jakým způsobem chodit do soubojů. Toto už mimo hrací plochu. Vazovat se bude v obrané třetině pražské Slávie patrně. Ano, takže vazuje se po pravé ruce brankáře Michajlova. Tomáš Pitule a proti němu další Tomáš, Pšenička. Dva úrostlí borci. Tomáš Pitule úspěšnější. Krejčí posílá kotouč po mantinelu na Vlčka. Vlček dokázal protečovat. Pšenička chtěl okamžitě vybídnout čmerhu, ale ten nespracoval. Hlava vybojoval kotouč a posunul na Afráje. Pitule jenom nahodil do útočné třetiny pro Antonína Melku a odchází střídat. Melka v souboji s Novákem. Ještě hlava. Fraj. Melka, ale ujel mu kotouč. Nicméně první se k kupu dostal hlava, takže Kladno pokračuje v držení kotouče. Melka. Nahození, které ale letělo hodně daleko od branky. Michajlov zastavil kotouč pro Dudu, ale po strkanici, která se teď strhla před slavistickou střídačkou, nejspíš uvidíme nějaká ta vyloučení. Je tam hodně aktivní Poletín a kdo nemůže pochopitelně ve strkanicích chybět, je Zek Fraj, který se také nebojí a nejde pro ránu daleko. No a teď se půjde schladit na trestnou lavici. Stejně tak Michal Poletín, takže vzájemné vyloučení. Vypadá to po dvou minutách na obou stranách. Kdo další už za tu potyčku trestán nebude. Tady je 29-letý úrostlý útočník. Který si za Slávy zahrál extraligu už v sezóně 2010-2011. A tohle je zase Zek Fraj, rodák ze Spokane v americkém státě Washington. Borec, který si zahrál na farmě San Jose Sharks v American Hockey League. To je dobrá škola pro to, abyste se nebáli chodit do soubojů a do strkanic. A právě to teď Zek Fraj předvedl. Pokračujeme tedy ve čtyřech na obou stranách. Adam Sedlák v souboji o kotouč s Machalou. Machala úspěšnější. Plekanec. Brání ho Duda. Snagerud. Machala. Tomáš Plekanec. No, při otočce mu ujel kotouš a odkouzal až mimo kladenskou útočnou třetinu, takže Snagerud musí hrát ve středním, teď tedy až ve vlastním obraném pásmu. Zacharčuk. Kuman. Táhne útok po pravém křídle, zkoušel najít Marka Račuka, Michajlov odpaluje kotouč k Tomáši Šmerhovi. Jeřábek. Vampola. Vampola zasekl za modrou čarou, přihrál Šmerhovi. Ještě Jiří Říha, ale to vytlačil z útočné třetiny Tomáš Guman. Vlček. Přenechal kotouč Janu Novákovi a Novák zkouší další dalekonosné nahození. Zacharčuk byl ale u kotouče první a také on si teď, už jsem chtěl říct, vyzkouší nahození. Nakonec se tak nestalo.
napřáhl, pak postupoval sám s Kotoučem a bylo z toho postavení mimo hru, do kterého vjel Tomáš Pitule. Ještě menší postrkovaná mezi Stěpanem Zacharčukem a Filipem Vlčkem. Tady je ruský obr. Andrej Košarišťan, který toho prošel na to, že mu 27 let už opravdu hodně, ať už to byla Banská Bystrica nebo Nové Zámky, naposledy Košice, ale spousta dalších štací. V uplynulých dvou sezonách byl také Košarišťan širším členem kádru slovenské reprezentace. Teď další srážka za kladenskou modrou čarou a v ní Daniel Krejčí s Ondřejem Miklišem. Zacharčuk. Snagerud. Fraj s Poletínem už jsou zpátky na ledě, takže oba týmy hrají v pěti. Sedlák. Ale jeho rozehrávka proklouže až na zakázané uvolnění, takže se hra vrátí před branku Slávie. Tady aktér té strkanice, po které si šel na 2 minuty odpočinout. A tohle je pro změnu autor druhé kladenské trefy. No a tady máme ještě autora té třetí, ať máme obrázek kompletní. Právě Plekancova formace teď na hrací ploše. Tentokrát ale na vazování uspěl Michal Poletín. Duda po mantinelu k Danielovi Kružíkovi. Konec puk pro Machalu. Jágr zkoušel Kotouč nahodit na Michailova z ostrého úhlu nebo možná někam na hranu brankoviště. Prostě do ohně a Plekanec teď rukavicí. Jen tak odhodil Kotouč na hráčskou lavici, puk skončil mimo hrací plochu a pokračovat se bude až po komerční přestávce. Trinity Bank. Chráníme váš úspěch. Slávy do první ligy v roce 2015 spolu Kladno a Pražská Slavie v Šancelize dosud odehráli celkem 18 zápasů s bilancí remízy, protože 9krát zvítězilo Kladno a 9krát byla úspěšnější Pražská Slavie, takže je jasné, že po tom dnešním 19. zápase se jeden z týmů, a zatím to vypadá na Kladno, dostane do toho pomyslného vedení, ale to je v tuhle chvíli spíše taková zbytečná zajímavost. Podstatné je, že z prvního čtvrtfinále zbývá odehrát ještě 6 minut a 51 vteřin. Hazování ve středním pásmu a Kotouč pro Rytíře. Košarišťan pomůže s rozehrávkou. Teď už ale hrají červeno-bílí. Radek Jeřábek nepřesně rozehrával. Jeho přihrávku vystihl Adam Kubík. Fraj. Guman. Kubík. A Radek Jeřábek. Říha zpátky na Jeřábka. Jeřábka sice ještě obtěžuje Tomáš Guman, ale nakonec to ten lepek zvládl. A do útoku se žene Tomáš Pšenička. Pšeničková střela tentokrát. Jenom takové lehké nahození a alespoň zisk útočného pásma pro Slávy. S touhle střelou ale Košarišťan neměl větší problémy. Spíše jen takový propagační pokus. Na míle vzdálený těm dvěma velkým šancím, které Pšenička měl ve druhé třetině, ať už to byla ta teč, střílené přihrávky Petra Vampoli, anebo samostatný únik, při kterému ujel Kotouč a nezakončil tak, jak by si představoval. Tady je Antonín Melka, který nedávno oslavil 31. narozeniny, také jeden z těch služebně nejstarších hráčů v kladenském dresu. A když jsem zmiňoval tu sérii, kterou oba týmy odehrály v roce 2013 ve čtvrtfinále playoff extraligy, tak Antonín Melka je jediným pamětníkem té série na kladenské straně.
Na straně Slávie ji pamatuje Michal Poletín, také Marek Tomica, který ale dnes nehraje, no a také Pavel Kolařík. Tehdy ještě nastupoval jako hráč, dnes tedy asistent trenéra Miloše Říhy mladšího, takže tři pamětníci této série na straně Slávie. Když půjdeme ještě dál, tak spolu oba týmy hráli čtvrtfinále v roce 1995. Tentokrát Kladno zvítězilo 3-0 na zápasy, no a na kladenské straně tohle čtvrtfinále zažil ještě v dresu s Poldinkou na hrudi David Čermák, dnes hlavní trenér kladenských Rytířů. A věřte tomu nebo ne, už před 26 lety v téhle sérii za Slávii nastoupil Jaroslav Bednář. Jeho absence je dnes ale hodně poznat, protože některým slavistickým útokům prostě chybí ta myšlenka, kterou by do nich Jaroslav Bednář vnesl, a také klid na hokejce. Hodně neklidní teď byli Václav Weber a Nikola Zlava, ale to poté, co se párkrát šťouchli, se rozhodli, že nemá smysl v pošukované pokračovat. Takže tahle krátká epizoda se obešla bez vyloučení. On byl hodně aktivní, zejména Václav Weber. Nikola Zlava se úplně pošťukovat nechtěl. Filip Kuťák, navazování pro ty Matyáši Filipovi. Toto už pro Slávii doležel. Fotbalově přikopl svému spoluhráči, rozjetému Danielu Kružíkovi, ale mezi tím sám nacouval do útočné třetiny. Takže je z toho offside. A Daniel Kružík se do žádné větší akce nedostal. Nazve útočného pásma, ale signalizovaný offside nepustí slávisty do útočné třetiny, takže mělo Kladno dost prostoru na to, aby rozjelo útočnou akci, a nakonec Matyáš Filip proklouzává kolem levého mantinelu až do útočné třetiny. Bílek, jeho svižná střela, která byla ale vytečovaná bránícím hráčem do ochranné sítě. Že čtvrtá formace kladenských Rytířů přepouští místo té první. Lekancovo komando jde na věc. A bráně to bude formace vedená centrem Davidem Steinerem. Kladno se dostalo ke kotouči. Fraj chtěl okamžitě vrátit přihrávku Machalovi, ale Machala nebyl připravený. Plekanec. Machala mu vrátil puk. Fraj. Nepřesně, pouze na úl Jiřího Říhy, který vystoupil proti kladenské rozehrávce. Znovu Říha. Obloučkem do středního pásma a do rukavice Ondřeje Mikliše. Plekanec. Nahodil do útočného pásma, odchází střídat. Marek Račuk stínuje slavistickou rozehrávku. Tohle je ale příliš dlouhé pro Martina Ondráčka. Košarešťan ale vyjel z klece pomoci s rozehrávkou. Poletín. Ještě na modré čáře Daniel Krejčí, ale pouze do připravené lapačky slovenského brankáře. Adam Kubík, ten si zahrál za Pražskou Slávii v loni, byl tam zapůjčen z extraligového Hradce Králové. Po tom postupu do extraligy na Kladně nezůstal. Zvolil východočeskou variantu, hnedka ve svém prvním extraligovém zápase proti Plzni dal gól Dominiku Frodlovi. Ale poté, co přišel do Hradce Králové trenér Vladimír Růžička, tak Adam Kubík ztratil místo v základní sestavě a sbíral minutky právě ve Slávii. No a před tou letošní sezonou se Hradec Králové s Kladnem dohodli na návratu tohohle mladého centra zpátky do jeho rodiště. Dnes tedy Adam Kubík v zápise jako 13. útočník, ale
jak už jsem říkal, Kladno dnes všech 13 útočníků točí od začátku, od první minuty. Snagerud odpál Kotouč na modrou čáru, tam ho stihl Václav Weber, ale rozhodčí teď přerušují hru předtím, než se Stěpan Zacharčuk pustí do Jiřího Doležala. No, Zacharčuk má hodně co říct svému soupeři. Doležal dělá, že ho nevidí. Nicméně oba dva usednou na trestnou lavici. Takže další. Dnes už aspoň třetí nebo čtvrté vzájemné vyloučení za nějakou strkanici mimo hru. Tady je 35-letý Jiří Doležal. Minuty a 30 vteřin před koncem základní hrací doby, tedy uvidíme hru ve čtyřech. No a tohle nahození z hole Václava Webera propadlo až k rukavicím Andreje Košarišťana. Ten ale Kotouč okamžitě vyklepal z lapačky a hra pokračuje. Icing vrátí hru zpátky před kladenskou klec. V závěru sledujete nejlepšího střelce kladenských rytířů v základní části. S 16 brankami Nikola Zlava ukázal svou útočnou potenci. To je jedním ze tří hráčů, kteří do Kladna před sezonou přišli z Chomutova. Těmi zbylými dvěma jsou Tomáš Pitule a Jakub Štochl. Štochl tedy dnes mimo sestavu, Tomáš Pitule naopak hlásí návrat do sestavy po zranění. On měl na zranění velkou smůlu, nejdřív se potýkal se zraněním v dolní části těla. A poté, co se vrátil do hry, se prakticky hnedka zranil znovu. Na playoff se ale dal zdravotně do pořádku. Také se bylo co roky v základní části absentoval minimálně dvakrát. V delším časovém úseku nenastupoval, takže stihl v základní části pouze 19 zápasů. Podobně jako Tomáš Pitule je ale na playoff zdravotně v pořádku. Teď pozor na všetečku, ale dobře, proti němu zasáhl Pitule. Říha. Michailov pomůže s rozehrávkou, protože k tomu Kotouče měl hodně blízko Martin Kehár. Hlava. Postupuje proti Jeřábkovi, nakonec zvolil zadovku na Antonína Melku, ale Melka vyhnal Fráje z útočné třetiny. Nicméně Kladno nemá kam spěchat. 2 minuty a 25 vteřin před koncem základní hrací doby vede o 3 branky. Takže Kladno se teď může věnovat hlavně postivé činnosti směrem dozadu. Mohl občas také zaútočit, jako teď Matyáš Filip, ten ale nepřešel přes Radka Jeřábka. Teď se ještě snaží vydolovat Kotouču mantinelu. Byl tam zdvojený Tomášem Šmerhou. A Šmerha teď pošukované s Antonínem Melkou. No a Melka nasadil Šmerhovi kravatu. A je z toho první akce, která připomíná skutečnou bitku. Šmerha s Melkou se tam teďko chytili jako staří dobrý známí. A tohle byl nádherný chvat, který předvedl Tomáš Šmerha. Takže judistická vložka. A o hlavu mladší Šmerha, o hlavu menší, Tomáš Šmerha tedy přehodil Antonína Melku a viděli jsme po několika strkanicích, které k ničemu nevedly, tedy pořádný souboj. Ještě jedno vzájemné vyloučení. Tak znovu ten chvat Tomáše Šmerhy. Oba borci už na trestné lavici. Hra bude pokračovat ve čtyřech na obou stranách. Weber.
daleko ale nedošel. Na modré čáře ho zastavil Zach Fry a jiný. Krejčí. Dostrčil k Weberovi, ale znovu kotouč pro Hajného. A ten se nikam nežene, jenom si pokrývá kotouč před dotírajícím Kuťákem. Fry. No a dobře teď hledal zajíždějícího Hajného. Oba týmy hrají v pěti. Aktéři té předchozí. Vzájemné potyčky už se vrátily do hry. Teď se ještě Nikolas... Ne, tak byl to Jakub Hajný, který si vytáhl kotouč u levé tyčky a snažil se ohrozit Michajlova ještě Adam Kubík. Bílek. Bílková střela a zákrok Martina Michajlova. Adam Kubík se dokázal v souboji zbavit Václava Webera. Je pravda, že ten měl značný deficit, protože neměl hokejku. On pak přistrčil na střelu z první Vítězslavu Bílkovi, ale Martin Michajlov byl připravený. Snagerud. Kračuk. Ale Pšenička. Chtěl vysát do útoku Šetečku. Zacharčuk. Kračuk. Snagerud zpátky na ruského beka Zacharčuka, ale tady se kotouče ujímá Pšenička, jeho střela končí v síti, takže přece jenom snížení skóre. Andrej Košerišťan přichází 31 vteřin před třetí sirénou o čisté konto a Slávě zaznamenává alespoň čestný úspěch. Tomáš Pšenička, který už kladenského brankáře dnes jednou překonal, ho tedy překonává po druhé a tentokrát už je to opravdu gól. Poprvé ještě Kladno uchránila tyč, tentokrát už ale nikoliv. Zacharčuk chtěl přistrčit puk svému rozjetému spoluhráči, jenomže tomu projel nešťastně kotouč pod hokejkou. Pšenička byl na dobrém místě a v celku zadarmo se tak dostal do střelecké pozice a ze své třetí velké šance v dnešním zápase už se nemýlil. Tomáš Pšenička po svém lednovém příchodu do dresu pražské Slávie vstřel v základní části dvě branky a přidal 6 asistencí. V té osmifinálové sérii proti Třebíči branku nevstřel, teď tedy jednu dává. A přestože ta branka už vzhledem k vývoji utkání asi nic neřeší, tak je to určitě dobré pro sebevědomí tohohle mladého útočníka. Zakázané uvolnění a ještě jedno vazování v kladenské obrané třetině. 13 vteřin zbývá do závěrečné sirény a uvidíme ještě oddechový čas. Slávě ještě střádá plány na nějakou rychlou akci, ale to by opravdu musela vstřelit branku prakticky bezprostředně po vazování, aby jí zbylo ještě nějakých 9 vteřin nebo 10. Přece jenom za 13 vteřin stihnout dvě branky, to by byl opravdu majstrštyk, ale Miloš Žíha mladší se nevzdává a snaží se teď svým svěřencům nakreslit, jaký kouzelný taktický pokyn. Žíha, Pšenička, Ondráček, Kuťák, Poletín, Adam Sedlák a prázdná slavistická klec, takže Slávie to zkusí se 6 muži v poli. 13 vteřin a 3 desetiny před třetí sirénou. Prohrává Slávie o dvě branky a potřebuje vyhrát vazování, to se nestává. Tomáš Pitule okamžitě zaklekl a drží kotouč někde pod svým tělem. 8 vteřin, 9 vteřin, ještě střela z úhlu a Košarešťan zasahuje. Říha na modré čáře, ale tohle je puk pro Nikolase Hlavu, stihne to, nestihl. Kladno vítězí v dnešním zápase 3-1.
Tenhle zásah Nikolase hlavy do opuštěné klece přišel až po konečné siréně, ale hlavu to mrzet nemusí. Sám si sice gól uznal, rozhodčí s ním úplně nesouhlasí. Kladno v prvním zápase čtvrtfinále poráží pražskou Slávii 3-1 a přidává tedy první dílek do té čtyřidílné skládačky. První branku dnešního zápasu obstaral Rostislav Maroš, který naskočil z trestné lavice a zapojil se do kombinace s Markem Račukem a Matyášem Filipem. Po krásné Filipově přihrávce zakončoval Maroš prakticky do odkryté klece, pak se prezentoval nádherným backendovým pokusem Tomáš Plekanec. Podíval se na najíždějícího Ondřeje Makalu, ale nakonec se rozhodl, že raději vystřelí, než aby zkoušel přihrávku, a rozhodl se dobře. Třetí gól Kladna přišel z hole Jaromíra Jágra, ten si obhodil Tomáše Dubu ve středním pásmu a pak zamířil přesně na vzdálenější vikýř Michailovovi klece. Poslal tedy Kladno do toho komfortního vedení 3-0. A o čestný úspěch Slávie se po nepřesnosti v kladenské rozehrávce postaral půl minuty před koncem Tomáš Pšenička, který dostal dobře naservírovaný puk a pak vystřelil přesně. Košarešťané ostrou nedosáhl. Kladno vítězí v první čtvrtfinále 3-1. Když vzpomínám na své začátky, uvědomuji si, že ten hokej tam vždycky byl. Ať jsem pomáhal doma, nebo trénoval s tátou, vydržel jsem až do konce. O to jsem to měl pak na ledě lehčí. Ale já si to vždy uměl udělat těžší. Protože odvaha překonat sám sebe patří k hokeji stejně jako brusle a puk. Každý den to po malých krocích táhne na led spoustu talentů. A mezi nimi se rodí další legenda. Přijde brzy. Cítím to v kostech. Těším se na dalšího Jardu. Nebo vlastně Jirku, Tondu, Filipa, Katku, Honzu, Kubu, Báru. Legendy se nerodí přes noc. Proto hokejisty podporujeme už od prvních krůčků. Kaufland, moje první volba.